Jdeme na to. Tak, Štěpánka je nervózní, mě říkala. Jo, malinko, jo. Tak, tady Igor Slavík, další díl Navijáku natáčíme, tentokrát 49. A dnešním hostem je Štěpánka Marková Šimunková. Ahoj. Ahoj, ahoj. Je to prosím tě tvoje celé jméno? Používáš oboje, nebo teďka jak to máš vlastně po svatbě? No, používám jako víc Šimunková jenom. A už jsi na to zvykla, nebo pořád se podepisuješ Marková? Ne, podepisuju se jako v pohodě. Já tím, že to používám v práci dennodenně ten podpis, tak jsem se na to jako dost rychle zvykla. Jasně. A po svatbě všechno v pořádku? Jasné, pořád pohádka? Jasné. S Kubou? Kdybych nepracovala tolik, asi by to bylo lepší. Ale... Tak ale Kuba taky hodně pracuje, ne? No, ale já pracuji asi podstatně víc. No, se Štěpánkou vlastně máme docela dlouhou historii, ať už muškrskou, tak i nějakou spolupracovnící, protože jsme spolu vlastně pracovali kolik? 5-6 let? No, já myslím, že možná 6 určitě, si myslím. 6 možná i víc, no. Protože Štěpánka vlastně byla vrchní školitelka u nás v Coffee Coffee. Já jsem ale šťastný, že prostě odešla, i když mě to samozřejmě v ten okamžik mrzelo, protože se věnuje prostě úplně tomu nejlepšímu povolání, mě připadne na světě. Připadne ti to teďka taky? Jo, jako zpětně musím říct, že jsem za to rozhodnutí jako hodně ráda, že jsem to udělala. Určitě. Tak já jsem ti to říkal pořád, že prostě vystuduješ prostě jednu z nejtěžších vysokých škol, prostě veterinu, ať to uvedeme, a prostě nevěnovala by se s tomu. Takže kde teďka vlastně pracuješ? Teď dělám na veterinární klinice v Hradišti u doktora Kaděry. A baví tě to? A baví mě to. A tam vlastně to je klinika úplně na všechny zvířata? Ne, psi, kočky. Takže a taková... omezeně jako tady ti králící murčata a tak. No. Ale takže taková tam malá klientela. Jo. No a klinika, co si pod tím mám představit, kolik je tam doktorů? Nás je tam málo, chtěli bychom, aby nás bylo víc. Ne, je nás tam vlastně 5 doktorů a vlastně jakože majitele jako doktorka Kaděrová s doktorem Kaděrou, tak ti tam jako taky dělají veterinu, takže jasně. Nás tam takto 7 vlastně, no. Takže pendluješ denně prostě Brno, Hradiště. Přesně máš, tak, přesně tak. Směnu prostě jako jo. No ale tak jako je to zase cesta postupně se asi osamostatnit, ne? Nebo jo, v této jako, fázi asi ano. Ne, že jo? Prostě, ne, jakože jako, to určitě ne, to jako ten běh ještě na dlouhou trať, ale jako je to jako obrovská zkušenost, no jinak by tam člověk nejezdil, ale takové pracoviště prostě člověk dneska jako ne všude najde, no. Jo. Já si právě pamatuju, že jsi mi říkal, že to, když ještě zůstávala prostě kolem té kávy, že to není tak jednoduchý prostě se uchytit v tom veterinárním světě. Jo. No... Protože já jsem jako prvně plánovala, že bych šla dělat koňského veterináře, což je jako dost, ještě si myslím, o dost náročnější. Uh-huh. A jinak jako ten, teďka asi jako ten, ta poptávka po těch doktorech je velká. A jako když to zase teďka vezmu z té druhé strany, my aktuálně jako hledáme doktora už minimálně půl roku. Yeah. A jako hrůza, nejsme schopni nikoho sehnat. Otázka, jestli to nestahujou všechno, prostě tady ta malá klientela, já prostě ty velký města. No, prostě, jako. No, asi jako jo, ale... Je to jako náročné. Ale i na menším městě máte práce furt. Jako no prostě máme spoustu, strašně práce, jasně, právě. Jasně. Jako potřebovali bychom jí mít míň. Co je taková nejčastější prostě jako nejčastější problém, když přichází ty jako prostě pacienti? Že je písek smutný. Jako fakt. Jo, takových je dost. Takže tak, jak byly takový ty různý vtipný věty prostě jako v kofíčku, tak prostě jsou vtipný věty no a jasně, na veterině. No jako, takže prostě přijde paní prostě s nějakým pekinézem a řekne, pejsek je smutný. Jo, přesně tak. A co s tím paní doktorko děláte potom? No, to je potom takové jako vytáhnout z těch lidí, co jako pejsek jako dělá nebo nedělá, když je teda smutný. A, tak ono to záleží potom. Takže ty jsi i psí psycholog. Jako, jo? Jo, to psí a lidský psycholog hlavně. Tak to je zajímavý. No a jakou nejbizarnější prostě třeba jako příhodu nebo jako no, zásah jsi tam měla? Ty jo. Pokud možno s dobrým koncem. Jo, jako přemýšlím právě, no. Jenom bych měla to asi prezentovat, nebudu. Ale mám takovou jako vtipnou historku, kterou jako vždycky pobavím lidi. Když jsem ještě dělala tady v Brně na klinice, tak přišla paní, a to bylo před Vánocem, 23.12. volala paní hysterická, že jí kočka spadla do nafty a že vůbec neví, jako co s ní dělat. Jako, že prostě je jako celá ulepená, nemůžu to z ní dostat.
A tak dojela s kočkou, ještě manželí s ním pomáhal, kočku vyložili na stůl, ne? A teď já jsem ještě v mezičase, než oni přijeli, protože asi půl hoďka byla, tak jsem v mezičase si jako googlila, co se dá jako dělat s kočkou v naftě, jako, jak mám postupovat, čím to jako dostanu dolů. Ať to bylo jako musíte to oholit, to vůbec nepůjde, je to fakt jako hrůza. A teď jako přijeli s tou kočkou a otevřeli dveře, kočku teda dali na stůl a já říkám, no tak super, tak si člověk začíná vyšetřovat a už mi jako šrotovalo v hlavě, říkám, jako nafta, říkám, však to musí jako lepit nebo smrdět nebo něco. A procházím tu kočku, dívám se jí do tlamy a teď ti lidi, jak jsem se podívala do té tlamy, říkají, Ježišmarja, my jsme vzali druhou kočku. Říkám, aha, jsme doma. Takže já celou dobu říkám, až jak nafta, to musí být jako hrůza. No tak samozřejmě potom jako odvezli první kočku, přivezli tu druhou a to už jako otevřeli dveře a to okamžitě bylo jasné, že kočka spadla do nafty. A řešení bylo? Řešení bylo opravdu oholit a ošamponovat, no. Fakt? No. A je to jako, bylo to jako nějak zdravý, jako nebezpečný, prostě, kdyby ono se to by bylo nebezpečné, kdyby se toho napila. Jo. Ale jako to se nestalo, ona snad měla jenom nohy, si myslím, namočená nebo tak něco. Jasně. Takže jako podráždí to asi tu kůži, ale jinak to jako skončilo šťastným koncem. Tak jo, to je zajímavá historka. Tak, když to vezmu po pořádku, tak jak to vždycky beru, samozřejmě se Štěpánkou se domlouváme už pěkných pár týdnů, protože vlastně když jsem posílal holkám přes mistrovství světa fotky nějaký ze svého archivu, tak jsem si vynutil příslib, že se zúčastní postupně všechny prostě navijáku. A samozřejmě mě to bylo přislíbeno, ale prostě časově se to pořád nedařilo nějak sladit. Potom prostě nějaká nemoc, potom oslavy mistrovství světa, kde jste vyhráli, že jo, takže zpětně blahopřeji ještě osobně. Oh, děkuji. Jo, byl to fantastický zážitek, to samozřejmě hodně probereme. A když to vezmu teda od začátku. Ryby začátky. Jo, tady mám poznámku, kartičku. Jak to s tebou bylo? Protože samozřejmě znám vaši rodinu, takže asi ten první vliv byl od tatínka. Přesně tak, jako mě k tomu přivedl taťka vlastně. Musím říct, že ty začátky byly složité, no, jako je fakt, že my jsme vlastně já a ségra a ještě máme nevlastního bráchu a nevlastní ségru. A takže on jako primárně se snažil jako bráchu Lukina do toho jako natáhnout, ale toho to prostě moc jako nechytlo, no. Takže jako my jsme byli v druhé řadě. Ve finále vy jste mistrně světa a Lukin nechytá. No ano, přesně tak. ale ne, jakože takže teďka jako potom to začal směřovat na nás. A že jo, tak začátky byly taková ta klasika jako kaprařina, pojďme si tady sednout jako na rybník a sedět a chytat. Takže měli jste i takovou tu bobkařskou průpravu. Jo, a to byla prostě ale katastrofa. Ne, jako pro nás, že my jsme, když si vezme, jsme byli holky, kolik mě bylo, když já jsem mohla začínat? Nějakých 6-7 roků. A že jo, no tak vem dvě holky, prostě takto malé, segře byly prostě 4-5 roků, tak vezmeš takto malé holky k vodě a řekni jim, sedněte asi a seďte a dívejte se, který na policajta, jasně. No jasně, no. Takže my jsme vždycky vydrželi chvíli, pak jsme někde šli běhat po lese, většinou jsme ještě taťkovi snědli všechny návnady, rohlíky, kolínka, takže to byl taky vždycky nadšený. Ale no a potom vlastně, a to bylo takové to neoficiální ještě, že jsem prostě šla s ním. Takže bez papíru. Něco jsme pochytali. Potom přišla éra rybářského kroužku, no tak to byla úplná hrůza, jako. A to schodila kam, na maják v Bojkovicích? Ne, v Brodě jsem chodila. Brodě. Přímo v Brodě jsem chodila. Počkej, a vy jste bydleli v té době v Záhorovicích nebo v Brodě? Ne, v Brodě jsme bydleli. To já se nevím. Teďka pracoval v Záhorovicích, ale bydleli jsme v Brodě. No, ale jako to byl nejhorší zážitek jako z celé rybářské éry. To byla strašná nalévárna, jsem byla ve třetí třídě a to bylo jako... Jo, tak tam se naučila vlastně učit a potom jsme veterinu zvládla bez problémů. No, přesně tak, jako jsme prostě popsali stránky a stránky, všechny ty pravidla. Já jsem tam strašně nerada chodila. To byla hrůza. Většinou na to jako lidi vzpomínají jako rádi. Spoustu hostů, co jsem tady měl, tak získalo papíry tak že prostě dostali rovnou. Tak to mám fakt vydřené. Takže to máš normálně vystudovanou prostě vyšší školu rybářskou pomalu. Ne, jako fakt, když si vzpomenu, já nevím, kolik ten kroužek mohl trvat půl roku a chodilo se tam každý druhý týden, jestli jsme byli na rybách jednou, dvakrát. Fakt většinu času jsme seděli na učebně a psali. Jako. Teoretická příprava. No. Takže všechno víš. No, neptej se. Chtěl jsem se zeptat, ale o tom bych si možná sám naběhl, protože bych nevěděl. Takže na hájení ani na míry si ptát nebudu. Jo, takže ale papíry jsem si takto vydřela. A na člověka si pamatuješ, co tě tam vedl nějak, nebo? Ne, tak to načisto vůbec. Vypudila, to jako vůbec. Já prostě. To si asi nespomenu.
No a no a tak potom už jsem začala chodit do fíko s taťkou, a jak říkám, no takže to bylo jako po většině času na těžko, na splávek. A občas potom jsme chodili i vláčet, to jsme chodili už potom do Bojkovic na Olšavu. No tak to bych řekla, že bylo možná o něco zajímavější, ale prostě mě to sezení na tom břehu a čekání, jestli přijde ryba nebo nepřijde, tak to mě jako fakt prostě nebavilo. Jo, takže to bylo takové, jako postupně jsem jako nějakým způsobem o to přestala mít zájem. Až potom přišel zlom, kdy vlastně teďka přišel s tou muškařinou. Kdy? Takže taťka v tom vašem dětském věku jako nemuškařil. Ne. On potom, nevím, jestli on třeba v dětském věku nemuškařil, to bych kecela, ale vím, že on potom prostě nějak se jako zcuknul s čubíkem. Jasně. A právě od něho to jako nějakým způsobem přinesl, že jako tady začal muškařit, a to si právě pamatuju, to jsem se ho i ptala, kdy to bylo. To si pamatuju, že jsme byli vlastně na Olšavě v Bojkovicích. Byli jsme právě vláčet, tam si sebou vzal ten mušák. A vlastně zkoušeli jsme to poprvé, takže tam jakoby jsem poprvé přišla do styku s mušákem, přemýšlím, kolik mi mohlo být, třeba 10-11. Jo, takže tak jsme postupně potom začali s tím, že tak nějak postupně se k tomu přidávala i ségra. A vlastně dalším kroku nás potom čekalo soustředění na Slovensku, a to už bylo s Milanem Čubíkem a vlastně s muškařským kroužkem v Bojkovicích. A tam jsme vlastně to jsme byli. Vlastně s Lubošem jak daleko od sebe věkově? Ty jo. 3, 4, 5, 10? Ne, já si myslím, že tak jako 5 až 7. Já nevím. Já nevím. Si myslím, že 5 až 7, nevím, kolik má Luboš. Já si myslím, že má 35. No tak 5. Jo. takže no protože tam vlastně v té době on už byl mistr světa nebo ještě nebyl? Že on potom vlastně v Norsku. Mistra světa získal. To jsme tam potom jeli, když on získal mistra světa, tak jsme pro něho jeli na letiště. A to už takže jsme to s ním už byli, to už jsme s ním byli v kontaktu, protože jasně. Jsme jezdívali na Sumce a tak, protože si myslím, že těsně předtím, než on odletěl do Norska, tak jsme byli na Sumcích, takže to už jsme se jako bavili. A už jsme jako jezdili s náma. Jo, jo. Takže to muselo být někdy předtím. To bylo myslím, ale asi 2005, 6 nějak tak. No, to no, jako ty data asi právě ty, ano, ty data u mě budou špatné. Hele, já to tady někde mám od Jirky Pejchara vytisknutý, no, tak když tak potom šáru. Jirko, pardon, já vím, že ty si na to podám. ale takže tam byl samozřejmě vliv té bojkovické, prostě v té době velmi silné prostě skvadry. A to jste potom už začínali rovnou jako závodit, nebo bylo tam nějaká fáze, že jste chytali jen pro zábavu? Chytali jsme chvíli jen pro zábavu, ale myslím si, že dost brzo právě přišli první závody, protože to bylo před tím mistrovstvím světa, než letěl Luboš do toho Norska, tak bylo si myslím, nebo ta republika na Vltavě možná byla rok potom. No ale a to si myslím, že byl rok 2009, tak byla poprvé Ela, ne, byl z 2009, ne, 2005. to bude peklo. Ne, byl 2005 a to byla poprvé Ela na republice a to byla na Vltavě. A když se vlastně chystalo, jestli tam pojedeme, tak se taťka ptal, jako jestli nechceme jet. A já jsem říkám, mě bylo kolik 12, říkám, ne, prosím tě, tati, západu, kde na závody, jako co bych tam dělala. A Ela jako říkala, jako, no, tak já pojedu, no, tak jako jeli. A takže si, ty jsi nejela a Ela jela. Ela jela, přesně tak. Ela jako rybářskou kariéru závodní začala dřív než já. A tam právě potom přišel ten zlom, protože pak se jako po víkendu vrátila, tak říkám, jako jak bylo, ne, a to. A tě jako ukazovala fotky a říkám, no ty blaho, tam je jako plno hezkých kluků, ne, jako a to jo, vypadá tak docela zajímavě. A jo, tak tady se tvoje myšlenky ubíraly. Jako. Tady přišel zlom, no a další rok vlastně potom už jsme jeli na první závody na Západočeský pohár na juniorské. A vlastně potom na republiku na Svratku. Je a pravda, že v té době mi připadlo, že prostě to začalo prostě nabírat na obrátky ty juniorské závody. Jo. Že v té době prostě to dostal takový švunk. Bojkovice byly obrovský. Kolik vás tam bylo vlastně jako těch děcek? No to nás tam bylo ještě dost. Myslím, že jako třeba 10 nás tam mohlo být. 10 aktivních, co jste jezdívali, že? Jako, jo, že to bylo jako, jo, je mi připadne, že teďka to převzali tu štafetu hodně Vinohrady, jo, že těch je tam hodně, ještě Standa Bláha hodně má ty děcka, jo, potom ten nějaký jihočeskej tam taky, nevím, jestli Vlčák tam něco dělá, ale že prostě mě to období, já nevím, kolem toho roku 2009 až 2012, mi připadne, že bylo takový hodně tam hektický. Nás bylo jako dost, no. No a když si vzpomeneš teda na svůj úplně první závod, který to byl? No to si myslím, že byl ten Západočeský pohár.
A vzpomínky na to jsou? Já mám pocit, že jsem byla někde těsně před koncem. Takže radši se moc nepamatuješ. Ale, ne, pamatuju si, určitě si pamatuju první kolo, kdy jsem nastoupila poprvé a přišel tam nějaký někdo jakoby z rozhodčích, nevím, jestli nějaký sektorák, a přiměřoval mi mušky a musela jsem si to převázat, protože jsem to měla blízko sebe. Ale to bylo ještě před závodem teda. Jo, takže to mě jako trošku znervóznilo na začátek. Že hnedka první závod. Jo. Takže jako... Takže to jsem jako... A pak jsem to, přemýšlím, to se chytával na Klabavě. To tam ještě myslím byly ryby, protože pak už to bylo jako zoufalejší. Mm-hmm. Ale přemýšlím, co jsem tam tak pochytala. No a to v té době už se normálně kuličkovalo? Ne, myslím si, že se ještě chytala normálně klasická česká nymfa. Jo, takže jako... Že se kuličkovat se začalo, si myslím, ale tak jako do roka potom. Ale no, jsme ještě nefrancouzovali. Jo, že prostě krátký návazec. Prostě no. Ale kuličky už byly, jako jo. Prostě. Jo, ano, ale krátký návazec. Nabil silonový dlouhý, jak teďka se hodně chytá. No a třeba v tom bojkovickém klubu, tak tam jste měli nějak jako pravidelně schůzky prostě, nebo... Měli jsme, myslím, každý týden jsme jezdili. Jo, že docela často... A na těch schůzkách jako občas jsme jeli i na ryby, ale po většině třeba vázali jsme, řešili jsme co a jak, většinou i takové jako organizační věci přes tu sezonu, kdy se pojede na závody, jak se pojede. Pak jsme občas udělali nějaký průser, tak nás jako pan Čubík zdybal. Tak jako Milan je přísnej, no a co, a Zdeňa ne, taťka? No, ten občas taky. Taťka jsme vždycky zasvinili auto, takže to pak jako byly výčitky, já vás vozím po závodech a chodili jsme na brigády ještě uklízet. To je logicky, ale jako no. No a já právě, protože v té době ten prostě bojkovický klub byl strašně silný, jako jo. Že prostě fakt tam děcka jako, mně připadlo, že prostě holky jste tam byli, kluci jste tam byli, tak se snažím jako dopátrat, jako čím to bylo, prostě tam tak rádi chodili prostě, jako holky, kluci, jo, že vás to muselo bavit, že jo, jako jo, nebo ten Milan prostě vás tak nějak se Zdeňkem prostě pojili dohromady. Jo, jako myslím si, že to, že jsme tam jako se obecně jako potkávali tak pravidelně, že jo, pojilo se to fakt jako s různýma akcema, tak minimálně tady pan Čubík zmiňoval tu akci, když nás honil kolem baráku a lil po nás vodu. K tomu se chci dostat. To bylo v rámci nějaké přípravy. To byla příprava na mistrovství světa, si myslím možná. A teď nevím, jestli to bylo před Portugalskem nebo před Českem. To možná trošku předbíháme, jo. Ale takže ano, k tomu se ještě určitě dostaneme. Jo? Takže první závod Klabava, západočeský pohár, moc si nepamatuješ výsledek, takže nebyl asi nějaký převratný. Ne, vůbec nebyl převratný. No a Ela ti zatápila v té době, už byla jako byla lepší, nebo? Já si myslím, že byla lepší. Jo. Já si myslím, že byla lepší. Toho jednoho závodu, jo. Tam je fakt, že tam se to jako potom u nás tak jako rozdělilo, že Ela víc chodila s taťkou na ryby, nebo víc se taťka věnoval jí. A já jsem chodila víc s Milanem Čubíkem. Takže... A důvod byl jaký? Já vlastně jako nevím, no. Nějak prostě tak nějak jako prostě. Se to jako nastavilo. Nevím, jestli jako taťka viděl vyšší ambice jako v Ela. Ale ne, jakože, to bych mu jako, asi nevyčítal. Ne, jako, to já mu vůbec nevyčítám, to spíš jako si myslím, že mě to potom jako vyburcovalo jako k lepším výkonům. A, určitě. A prostě musím říct asi, že možná i s tím Čubíkem mi to víc jako sedělo u té vody. Že jo, fakt, jo. Že tati, doufám, že se jako nebudeš zlobit. Ne, ale fakt, že my u té vody prostě spolu, my se tam vždycky pošleme do háje, slušně řečeno, ale občas teda jako jsou i peprnější slova. Je pravda, že se říká, že lyžařovi naučí děti lyžovat nejlíp někdo jiný. Jo, takže jako v tomto bych neviděl problém a vůbec bych to jako na Zdeňkovém místě nebral jako nějak osobně, takže, protože častokrát je to, že člověk by zlomil hůlku nebo prostě v tomto případě prut prostě o děcko. Jo, takže vy jste to měli takhle rozdělený. No a začali víc a víc závody, tebe to logicky bavilo. Mm-hmm. Měla jste dobit třeba ještě nějaký další koníček, nebo prostě toto převážilo úplně? Je pravda, že u mě tam hodně s tím jako se lámalo ježdění na koni. Tak jo, to vy jste s Elou obě dvě takový koňařky nebo koňačky, nebo jak se to říká. Že prostě to byla taky obrovská vášeň, to zase jako nebo říkat, že ne, a že prostě občas to bylo takové jako vybrat si prostě, co z toho člověk jako bere víc, co ho víc baví, takže to bylo takové složitější. A tam jste třeba jezdili až tak, jako že jste třeba nějaký ten parkour skákali, nebo? Ne, k tomu jsme se jako nedopracovali, to až teďka Ela, tím, že má teďka už vlastního koně, tak ona už jako jezdí závodně i s koněm. Ty jo. Ale my jsme
jsme jinak jako jenom prostě tak jako v rámci toho jezdeckého oddílu, co jsme byli, tak jsme měli občas nějaké takové akce, že jsme si udělali jako vlastní závod, jakože jako trénovali jsme, ale nebylo to, že bychom jako závodně vyloženě nějak se účastnili. Byla to prostě taková jako zábava. Pro zábavu, no. No ale potom teda předpokládám, že převážilo to muškaření, protože byly nějaké výsledky. A kdy, v jakém věku ty jsi vlastně dostala do reprezentace? Tak, budu počítat v hlavě. To si myslím, že 2011 byla Itálie, 2010 Slovensko, 2008 jsem byla poprvé v Portugalsku na mistrovství světa. Ty jo. A právě, že to je pravda, že si myslím, že to bylo dost brzo, protože 2008 bylo Portugalsko, 2006 jsem byla snad poprvé, nebo 2005, 2006 jsem byla poprvé jakoby na muškařských závodech, takže jsem ten nástup do té reprezentace byl i poměrně rychlý. Ale je fakt, že my jsme vlastně chytli tu éru, kdy končil vlastně Luboš, Keník a tady ta jako silná skvadra a my jsme potom do toho Portugalska jeli jako úplně prostě nový mladý tým, no. Tam to dopadlo nějak, nebo naopak nedopadlo? Tam to úplně moc nedopadlo. To je fakt, že já jsem takový ten jako, já jsem byla na třech mistrovstvích světa juniorských a ani z jedné nemám jako medaily, takže jako jsem takový jako nešťastník v tomto. Fakt? No. Já myslím, že placku máš? Nemám. Já jsem jako teď konečně nadšená, že jako v tom Norsku to klaplo a že konečně mám jako doma tu pipsu. Jasně. Přesně tak. A jo, já myslím, že jsi tam něco ukořistila. Ne, jo. Právě že ne, nám to jako nikdy nevyšlo. Je fakt, že tady v tom Portugalsku, tam jsme byli pátí a jak říkám, byli jsme prostě úplně mladý tým. Kdy asi i ty zkušenosti tam prostě vůbec nebyly takové. A vlastně tehdy s náma jel Milan Janus jako trenér a Jirka Pejchar byl manažer. A tam ty řeky obecně prostě byly náročné. Jako to, tak tam, to, tam jako, co já mám tak jako vždycky informace o Portugalsku, že jsou to malý čůrky prostě a strašně těžký chytání o jedné, o dvou rybách prostě častokrát. Jako. Je fakt, že my jsme měli tři malé čůrky a jedno bylo to Mondego a to bylo teda na druhou stranu jako obrovské, což pro mě, já jsem do té doby jako viděla největší řeku Svratku, jako. Nebyla jsem ani na Vltavě nikde, takže je fakt, že před tím Portugalskem si právě pamatuju, že jsme byli na soustředění na Vltavě a že já jsem jako obecně mám jako paradoxně hroznou hrůzu zbrození, ačkoliv fakt? To jako teď tak nevypadá po Norsku, ale jako já z toho mám jako hrozný respekt a to jsme tehdy právě byli na Vltavě a pamatuju si, jak Jirka Pejchar mě tam jako učil brodit, jak prostě mám jako tou řekou chodit, abych jako se moc nenamáhala a abych se neutopila taky někde. A je fakt, že potom to Mondego prostě to bylo jako dost velká řeka, no. Nevím, myslím si, že i větší jak Vltava. Jasně. Rozhodně. Plavala jsi někdy? No až teďka jako ve vyšším věku jsem plavala. Jako dítě jsem fakt jako byla hrozně opatrná a fakt jsem se tomu bránila vyhýbala. Se jasně. No, protože já svýho času jsem plaval skoro fakt každý závody jako na větší řece, prostě pořád jsem se vymakal. A ono, častokrát se setkávám s lidima, že z toho mají jako možná až přehnaný respekt. No. Jako jo, že prostě se bojí, že se jim otočí nohy nahoru, ale to v době prostě dejcháčů tak vůbec není. Jako jo. Je fakt, že teďka asi jsem to zlomila jako v tom Norsku potom. No, že to... V tom Norsku jsem viděl některé záběry, některé fotky a tam zase možná v tom pozdějším věku teďka, jak jsem já, tak já už bych se jako tam taky docela bál. Jako jo. Ne, jako na tak mě to potom už bylo v pohodě, ale že to bylo takové, jako že člověk brodil a už mu tam teklo horem a vlastně říkal, a jo, tak to je v pohodě, a tak půjdu prostě dál. Mokrý neopren, jako. No, takže Portugalsko, trošku teda jako ostych jako z toho brození. No. Jak se tam chytalo, pamatuješ si to ještě, nebo? Jo, pamatuju, protože to bylo jako fakt to bylo náročné chytání, opravdu, jak říkáš, jako to bylo o jedné rybě, prostě obrovské dlouhé úseky a fakt jako, já si pamatuju první kolo a to jsem chytla jednoho duháka náhodného a dělala jsem s ním dvojku. Aha. Jo, takže to bylo úplně prostě takové jako šílené v tomto směru. Pak vím, že v jednom kole jsme se potkali snad pět lidí jakoby s jednou rybou a všichni jsme měli jako úplně na milimetr stejnou délku. Jo. Jak se to řešilo? Všichni stejné pořadí? Já si myslím, že jsme měli všichni stejné pořadí tehda. No. Takže jako bylo to fakt, až si pamatuju, jsem v posledním kole, tam jsem chytla nějak, jako, že hodně sbírali, ale jako úplně úspěšně se mi nepodařilo odlovit, no to se přiznám, že to bylo takové. Občas touto otázkou zaskočím jako prostě hosta. A kdo s tebou tam byl tenkrát, pamatuješ si to? Jo, pamatuju si to, dívala jsem se na to. Byla příprava, byl tam se mnou vlastně Filip Lukáš, Jindra Kalivoda,
Mirek Bonešický a Kuba Krpec. Jo, tak to jsou vlastně kluci, kteří potom už moc nezávodili. Jindra teda, tak jo? Tak Jindra, jo. Jindra, ten, jo začal, ten přestal až potom později, si ten, myslím. Ten dokonce vlastně má titul, že jo? Myslím. Ano, ano, dva. Dva dokonce, jo, no. Juniorský, jo. Ten potom úplně se odklonil, no. Jo, prostě. A vlastně Lojzik, že jo, taky. Nebo ne, jak on, Filip, pardon, jo. Se říká Liborovi Skráškovi. Ale Filip taky už vůbec no, ho nepotkávám. Jo? Vůbec nevím. No. Kuba Krpec, to kdysi dávno jsem ho viděl ještě na tom. A já nevím, jestli Kuba Krpec nezávodí teďka někde jenom jako Severní Moravu a tady tu oblast, ale nevím. Vůbec neuvědomuji, jestli bych ho viděl v nějakým žebříčku nebo tak. No takže to byla taková sestava, jakože kluci potom už moc jako někteří nezávodili. A další mistrovství? Bylo hnedka navazující další nebo vynechala jsi? Jo, další mistrovství bylo už potom v Čechách. Vlastně o tom povídal Jirka Pejchar, jak to tady pořádal. Takže a tam jsme vlastně jeli jako dva týmy, jako Ačko, Bčko, takže já jsem byla v Bčkovém týmu. Uh-huh. Tady nevím, jestli se mi podaří vyjmenovat všechny členy. No a to Ačko vyhrálo? A Ačko tehdy vyhrálo a my jsme byli čtvrtí, ale byli jsme čtvrtí fakt asi o jednu rybu, že jsme měli ze Španělama stejný součet umístění, ale opravdu nás jako dělilo nějakých prostě, já nevím, 20 jako... Prostě jako jedna ryba, 21-centimetrová ryba nás prostě dělila od třetího místa a to si teda pamatuju. Jsme tam seděli s Mildou Trouslem u těch výsledků a společně jsme fakt brečeli úplně strašně, my jsme z toho hrozně nešťastní. Protože jsme prostě všichni věděli, že jako každý jsme takovou rybu prostě měli. Já si pamatuju, což bylo jako fakt nepříjemné, když jsem byla na svratce. A chytala jsem u skály ve víru. A prostě fakt borec, tam byla míra 18 a borec mi vyhodil snad 3 ryby, 17-9, jako úplně prostě fakt striktně neexistovalo jako ani milimetr, což jsem říkal, jako český rozhodčí, české závodníci, jako fakt byl nepříjemný, jako takový. To bylo jako to bez supervisora? A to bylo se supervisorem, ale supervisor byl spíš u Ačkového týmu. Jo, takže nebyli aj pro Bčkový. No, jako, myslím si, že se tam jako točili mezi náma. Tak to je jako... Ale fakt jako úplně jako extrém, já samozřejmě by to tak mělo být, to jako nevím, co říkám. Tak zase ale jako pozitivní je to věc, prostě že... fakt jako úplně extrémně jako přísný rozhodčí. No. No a to bylo vlastně část teda Chotěboř? Nebo jak to bylo, když jste chytali na svratce? Jo, my jsme měli vlastně základna byla v Chotěboři a chytala se Doubrava, Vír, Chrudímka Slatiňany, Chrudímka Bojanov a Břevnická nádrž. To, jak se chytával Doubrava Cup, tak tam jsme měli jako jezero. Jo, tam si pamatuju, nebyla tam náhodou ta scéna, že tam někdo odvezl Francouze do toho, do Šáší, někam prostě... Ježišmarja, tak to vůbec nevím. To vím, že na nějaký mistrovství bylo, že prostě dostal pokyn, že když chytne rybu, takže má toho soupeře odvez někam úplně mimo. Ale to teďka neví. A myslím, to že to nevím. Bylo i na juniorském. Jako. Tak to nevím. A něco se mě motá. Byl někdy právě Lojzik jako na tom, na mistrovství světa? Jo. Tady už se mnou byl v těch Čechách, v Bčkovém týmu. A to si myslím, že teda jako byl on. Jo. Že chytil rybu, když kapitánoval Francouz. A tam byl ten Anquetil, nebo jak se jmenoval, Estier, nebo je ten jo, nepříjemný ten tam ještě, trenér. Ano, ten tam ještě byl v Čechách. Že tam byly takový jako fakt jako nepříjemná atmosféra no, s ním. No. A že celkově jako Francouzi, Češi, že to jako nějak nefungovalo v té době teďka. Jako... Ježko, oči, to si vůbec jako takové jako extrémně nepamatuji. No, já vím, že se to ke mně dostalo, že jsem se tomu strašně smál, že prostě ten trenérský pokyn jako dodržel, ano, že chytil ano. Prostě rybu v kapitánství prostě soupeře. A tak jo, tak tehdy nám vlastně trénoval jako hlavní trenér, tam byl Milan Čubík, takže ten nás jako striktně... Museli jste poslouchat prostě. Přesně tak, jasně. To jsme museli vždycky. No takže a tam teda to bylo taky jako prostě, nebo čtvrtý místo prostě jako jo. Tak no vlastně a tam jsme byli čtvrtí, jste byli čtvrtí. No. No a nějaký výrazný zážitek z toho? Kromě těch slz jako prostě no, hráchů. No. Jako je fakt, že pak zase byly jako bujaré oslavy a tak to jako, to my umíme. Tak jste prostě jako z Brodu. Jako no. Přemýšlím nějaký silný zážitek, tak jako vlastně silný zážitek byl ta Břevnická nádrž, protože to jako s tím souvisíme zkušenosti z jezer, jsou prostě 0-0 nic, protože jako tady jako na mistrovstvích světa jako buď to máme tady revíry a Břevnická nádrž, anebo aspoň jako ten Květoňov, ale to je jako...
Protože když se člověk dostane na něco většího, no, tak je to no, rozdíl. No, no, jako z toho Norska jsem byla letos fakt jako vyplesklá úplně. Ale přemýšlím, co tam tak jako... Nebo no to vždycky byly ty, jako vždycky ty šampionáty jsou prostě strašně super, jako je tam jako neskutečná atmosféra, prostě no. Fakt i ten kolektiv, jako nepamatuju si, že bychom snad měli někdy nějaké konflikty, jako na šampionátech, že by prostě třeba jsme si jako dělali nějaké naschvály nebo spolu jo. Nespolupracovali a tak. Navíc tady jsme myslíš prostě jako byli... se spoluhráčema? Jo, jo, jo. No a třeba se soupeřama jako bylo něco takového jako nepříjemného? Se soupeřema asi já jsem nikdy problém neměla. Já vím, že vždycky to bylo tak, že prostě na začátku závodu všichni prostě měli takový ty ambice a jak postupem času prostě ty ambice opouštěly, protože třeba výsledky byly špatné, tak ty lidi byli víc a víc v těch autobusech, co jezdí na ty závodní jo. sektory, víc a víc otevření a najednou už se všichni zdravili a za začátku jo, to bylo všichni jo. takový jako tuzí. Jo, no. To asi jo, to je fakt, že tak, to tak jako probíhá vždycky, že jo, tady rivalita tam na začátku je. No a jako je tam samozřejmě velmi atypický to, nevím jestli bohužel nebo prostě nějak jinak, že prostě tam byla holka, že jo? Jo. Jo? A už jen v tom Portugalsku zbyla asi, já nevím, historicky poprvé holka. Já si právě myslím, že jsem byla historicky poprvé holka na mistrovství světa juniorů. Což je jako neuvěřitelný a moje otázka jako je, jestli spociťovala třeba nějaký... Já nevím, jo, prostě, že se na tebe koukali jak na exota. Je fakt, že z toho Portugalska tam to bylo jako jo, tam ne na exota, ale spíš jako fakt jako wow, prostě jako je jako, tady holka, jako to je prostě jako spíš super. Jako pozitivně. Jo, fakt jako pozitivně. I já jsem tam v jednom kole mě měřil jeden jakoby z portugalských závodníků, jako co reprezentovali, jasně. Takže ten jako z toho byl jako úplně unešený, že jako super, mě s tam i s taťkou povídali potom na břehu, jo, takže ten z toho byl jako unešený, že tady chytá holka a jako ve výsledku si myslím, že možná ze všech mistrovství světa jsem v tom Portugalsku jako individuální výsledek udělala ze svých všech výsledků jako nejlepší, že tam jsem byla tuším 19. nebo 20. což jako na první mistrovství světa jsem si říkala, že není až taková hrůza. No když tam byla sama holka, tak vlastně no. Neoficiálně byla juniorská mistryně tak, světa. No. Takže fakt, že potom bylo po druhé. Potom bylo nakonec jakoby to vyhlášení, že jo, banket oficiální a to bylo takové vtipné, že všichni si tam jako ti papaláši popředávali různě ty ceny a tam si tam seděli a čekali, co bude. A pak jako ze všech těch závodníků jediný, kdo dostal cenu, tak jsem byla já. Jako, jo, jako jediný ženský účastník. Kam výborně. Co dostala? Dostala jsem takovou lodičku. Mm-hmm. Jo, to bylo docela pěkné, jako mám ještě doma dneska, takže... Jako... No, já nevím, asi takto velká, oh. Jako taková plachetnice, takže jako docela jako pěkné, asi ručně vyřezávané, nevím. A co si dali papaláši? Papaláši si tam popředávali, já nevím, jestli si dokonce fakt jako pruty a podobné věci, fakt. Jako fakt si tam jako docela mezi sebou jako... Jo. No a vlastně byla jsi někdy, byli jste dvě holky třeba na mistrovství? Takhle v týmu. Protože já teda ještě musím uvést pro lidi, kteří se jako v tom závodění, že to poslouchají jako spíš kvůli rybaření, než kvůli prostě závodění, ale že je to jako velká věc, že vlastně holka se prosadí do klučičího týmu. Jo, že prostě tím jako skládám hold, ať už tobě, nebo Ele, nebo nevím, Tereza tam byla. Jo, Terka byla taky. A jo, takže vlastně je to až jako neuvěřitelný, že jste se prosadili do klučičího týmu. Jo? Já si právě myslím, že my jsme to měli přesně tak, že já jsem končila kariéru v Itálii, potom rok na to ve Francii, myslím, byla Tereska a potom rok na to už byla zase Ela. Jo, že my jsme se takto jako prostřídali, ale nikdy jsme nebyli spolu zaraz. Vždycky jsme ani byli... Terka s Elou? Ne, ani Terka s Elou nebyly. To už bylo moc jako dvě holky v týmu. Jo, jo. No a s klukama jako se spoluhráčama byly nějaký třenice holky kluci? Ne, nebo nikdy jsem neměla ten pocit. Jako. Je fakt, že i pomáhali ti? Jo, a tak to jsme si pomáhali navzájem a je fakt, že Milančo by vždycky tvrdil, že ta baba tam hrozně funguje jako stmelovač toho kolektivu naopak. Že, jako, tak nevím, jestli je to pravda. je pravda, že tím nikdo nic neviděl. Jako. že ti kluci se musí chovat trošku jako slušněji, mě připadne. Když je tam ta holka. Tak jako já zase nejsem taková. Ne, to vím, že ty se dovedeš být ostrá prostě v pohodě, ale že přece jenom jako když jsou borci, tak prostě tam na všechny strany lítají sprostý slova, ale před tou holkou se člověk trošku jako kontroluje. No takže to jsme probrali Česko a potom teda bylo ještě Itálie. Ano, pak jsem měla teda rok prodlevu, pak bylo Slovensko ještě. A tam jsme vlastně bojovali s Mácou o to poslední místo v týmu, ale nakonec Máca to mě přechytal.
Takže na Slovensko jel Máca. Tam jste měli nějaký jako rozstřel ano, mezi sebou? Ano, ano. No a pak jsem teda jela do Itálie rok na to. No vlastně v 2011 jsem měla možnost jet i, to byla vlastně poprvé Evropa v Čechách, co jel ženský tým. Uh-huh. Ale Milan Čubík tehdy řekl jako buď to jedno nebo druhé, no tak jsem jela radši do Itálie s dětskama. Jasně, jasně. No a tam to bylo zase taky nějaký trošku jako zvláštní. A tam to bylo zvláštní, fakt že to bylo takové jako hodně kontroverzní mistrovství, no že tam prostě celkově asi jak se ptal jako z hlediska těch vztahů a podobně, tak tady to bylo takové jako zlomové, že nebylo to úplně stoprocentní, no asi z těch všech šampionátů, co jsem zažila, tak bych řekla, že tento byl takový jako nejhorší i prostě vztahově. A tím, co se tam jako všechno dělo, vlastně už je to tady po několikáté zmiňované prostě v navijáku, že prostě to byl vlastně ten rok, kdy ti Italové, si všichni víme, že tam asi nehráli fair, no. Byly to takové jako zvláštní čísla, co prostě nosili z těch řek a jako vlastně, že oni tehdy vyhráli i na tom, já nevím, jestli to byla Evropa, nebo to byl svět chlapů. Já jsem tam byl jako supervisor a zažíval jsem právě, že i nás se snažili jako různě ošidit a prostě zmanipulovat. No. A jako bylo to takový jako hodně zvláštní. Tam teda, že jo, tam proběhlo to, že vlastně bohužel všichni jsme věděli, že se něco děje, ale neměli jsme na to důkazy. Přesně tak. Potom to odskákal vlastně starý Máca, že jo, protože to jako ventiloval bez důkazů a prostě FIPS mu vlastně dalo na 2 roky distanc, jo. Jo. Jo, ale jako všichni jsme věděli, že to je pravda, ale neměli jsme důkazy, takže nemohlo se prostě s tím nějak jako manipulovat. Jako, no vlastně. A u nás to byl vlastně podobný scénář, že vlastně Italové to vyhráli, přesně jako ten jejich závodník prostě šel z místa, kde se jako dělali nuly a najednou prostě přinesl 30 ryb, jako to. Až tak prostě, to šponovali. Jako fakt to byl extrém potom v některých těch kolech, takže jsme z toho byli jako vyplesklí. Ale celkově tam nám to prostě hrozně ujelo. Někde jsme prostě udělali chybu v tréninku. No. Tam bylo jako vysazený hromada ryb, ale my jsme jako pořád měli pocit, že chytáme plno ryb, že máme super taktiku a všechno nám funguje. Ale najednou jsme potom přišli do závodu a prostě začali chodit jako lidi s daleko vyššíma číslama. Prostě fakt ty ryby chytali daleko víc a míci tam vlastně tehdy excelovali. A prostě až někdy, já nevím, 3., 4. kolo jsme prostě zjistili, že oni to tahají prostě klasicky na bloby, jako. Fakt? Že tam jsem se vlastně poprvé setkala se suchým sektorem. A tam byl jako nakázaný suchý sektor. Ano, tam byl nakázaný suchý sektor. To jsem chytla vlastně v prvním kole a to, jak člověk se díval, jak tam jako jezdí ty ryby, krásné, jako jo. A naše vlezl do té řeky a konec, jako. Takže jsem se hnedka v prvním kole vyzerovala. Takže to na moje nervy bylo fakt jako náročné. Taky to umím, no. Ale jako právě, že se potom povídalo, že oni normálně měli jako suchého bloba, prostě a toho tam házeli a na to normálně chytali jako ty sezené potučáky. Ježiš, tak to je prostě úplně hnus. Takže to jsme prostě zjistili až v nějakých jako posledních kolech a už nám to nepomohlo. No. Takže jako týmově jsme tam taky vyhořeli, tuším, že jsme byli pátí. Každopádně Lukin starých Vojtů tam vlastně jasně, vyhrál, no, což jako, bylo super. Jako to placka zlatá jedna byla, že jo? Přesně tak. Je pravda, že v tom Česku se prostě automaticky očekávají prostě minimálně jedna týmová a pokud možno prostě dvě. A bohudík se podařilo xkrát prostě dokonce 3, jo? Teďka, že jo, vy jste příkladem toho, že se podařili 4, což je jako unikát, který si myslím, že se asi těžko bude jako dohánět, nebo překonávat nejde vlastně, jako jo, protože upořít všechny medaile z mistrovství, ale že to, že prostě to jako prostě někdy to nesedne, jako někdy to nesedne. Je to tak, a tam jako bylo to vlastně potom ještě z toho byla aféra, že Lukin tam oslavoval, tak se pak jako řešili tady ty alkoholy u těch dětí, tak to bylo takové prostě všecko nepříjemné, Ano, vím, že to mělo takovou jako dohru. No, Milan vlastně odstoupil, tak, Jirka neodstoupil, jo, prostě no. Každý to cítil trošku nějak jinak, jako prostě tu svou míru zodpovědnosti, že jo, jako. A je to i potom takové nepříjemné jako pro nás jako účastníky, že prostě my jsme z toho sami byli samozřejmě nešťastní, že prostě ten úspěch nebyl. A ještě navíc pak jako je nepříjemné, když to má potom dohru, že další měsíc, 2, 3 se řeší, jako kdo kde odstoupí, neodstoupí, jo, kdo kde udělal chybu, jak se to prostě pokazilo, kdo za to může, takže je to takové, jako bylo to fakt, jako toto bylo trošku hořké mistrovství, no. A bylo to tak, jako že vás někdo jako vyslýchal, nebo vám volal, nebo něco takového? Ne, nebo to si myslím, že jste to vnímali, že se něco děje na pozadí. Jo, prostě, jo, jako, myslím jo, si, jo. Že nikdo ani, jako že by se neptal váš jako názor, ne, nebo ne, tak. Ne. Tak jako já věřím tomu, že jste tomu dali všechno, že jo?
Tak samozřejmě, jako, vždycky prostě, tomu člověk prostě jasně, dá všechno že, v tom šampionátu. Že to nebylo tak, jako, že byste tam jako byli vožrali no. celý týden prostě ne. a to, jo, to prostě je mně jasný a že jo, prostě zlato bylo. Jo, prostě, přesně tak. No, no. No a to byla ta Itálie a to bylo tvoje poslední mistrovství? A to bylo moje poslední juniorské, no. No a co se týká nějaké klubové soutěže, tak ty jsi vlastně ligy chytala s někým někde, nebo? Jo, my jsme vlastně chytávali o divizi ze Bojkovice. A potom my jsme vyloženě asi jako takový tým nepostoupili, jako spíš, že prostě pak se postavil tým asi do druhé ligy, jestli jsme jako nějaký tým z dědiny nebo něco takového. Jo, jo. Tak, v té době bylo Bojkovice ABC, ne? Prostě jo, my jsme těch jako týmů no, měli no, fakt no, jako no. plno, no. To jako... Takže vás oslovili, abyste naskočili no, do druhé ligy? No, takže jsme potom naskočili do druhé ligy a nevím teďka, který to byl rok. Ale vlastně postup dokonce se nám podařilo vyhrát a postoupili jsme do první ligy. Ale do první ligy už jsem potom nenastoupila teda. Aha. To už potom nějak jakoby zase Milan Čubík přeskládal a do první ligy už jsem nenastoupila teda. No tak ale to jako se říká, že vyhrát druhou ligu jako, nebo postoupit jednou, do první no, je těžší, no, no. těžší, než se potom jako prostě jednou se nám udržet. To podařilo, ale já jsem vlastně byla i u té legendární druhé ligy, když se chytil ten Dolstolobik. Jo. To, no, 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 to bylo taky to zážitek. Nějak, jako, to byl nějaký metrovej, ne? Z toho byla, jo, to byla obrovská ryba, jako no. A je fakt, že prostě potom z toho taky bylo hrozné halo, jako co s ním, jestli ho, jako, já teď nevím, jestli on ho zabil nebo nezabil, jak to tam dopadlo, ale že ho prostě tahal z vody, že vlastně nebyl v podběráku, že ho tahali prostě ručně. Takže tak, to byla metrovka, ne? No, jako... no, tak člověk měl podběrák, že to byla tehda zrušená řeka, protože tam zapršelo, takže člověk s těma říčníma podběrákama naběhl na to jezero. A kdo to chytil tenkrát? Ježko, oči, to si nevzpomenu. Já jsem jako hrozný lempl na ty jména u těch chlapů, jako. Já tak, jako poznám po vidění. Tak ženský si pamatuje všechny, protože vás pět, no, jako, jasně, no. Jako. No a když teda teďka na chvilku odskočíme od toho závodění k vázání. A vázání prostě samozřejmě určitě jste potom viděli, jakože v tom bojkovickým prostě jako klubu. A jak tě baví vázání? Nebo jak začal vůbec zvázat? Vůbec mě nebaví vázání. Fakt? Jo, jako to je nejhorší součást muškaření, co může být. Fakt? Jo, jo. Já na to nemám prostě tu trpělivost, nemám na to ten čas, no. Je to takové, jakože jo, když už se donutím si k tomu sednout, tak u toho jako vydržím klidně 2 hodinky a prostě... 2 hodinky jenom. No, to ne, to je jako pro boha, jako 2 hodinky času u mě. Fakt jako no a za 2 hodiny kolik zvládneš mušek teda? Já si myslím, že tak třeba 12. Tak to je zase 12, docela dobrý. 15, jako tak záleží prostě, co jo, to konkrétně je. No ale když jsi jezdila po těch závodech, tak jste tam večer motali, ne? Jako to jo, ale vždycky to bylo takové, jako že člověk prostě musí, jo. I před těma šampionátama je to, že bych si prostě sedla jako v mezičase ke svěráčku a vázala. Pro zábavu, jako, ne, to si prostě nesednu. Takže to. Na kšef si nikdy nevázala. ne, pro boha, jenom to ne. No a jak to má Ela? No, to má podobně? Já si myslím, že to má o něco líp, jako je fakt, že ona váže víc než já. A nebo kde bereš ty mušky potom? Jo, a tak to já, když už jako potřebuji, tak si jako navážu, no, jo. Ale je to takové jako... A krabička zje prázdnotou, nebo? Ne, jako musím říct, že teď mám jako relativně naplněno. A tak ona, člověk, když jezdí na ty šampionáty, tak vždycky před tím šampionátem se hecnu, takže tak to jako postupně se tam jako něco nahromadilo. Uh-huh. Takže... Žiješ z toho, co se jako takže navázá. Takže tak jako vždycky, jo, přesně tak, většinou žiju z toho, co jako navážu. A tak jako průběžně člověk něco naváže, no, tak jako není to... A to učení probíhalo, protože vlastně taťka v té době taky jako nějak začínal, takže od něho asi moc ne, nebo od něho, nebo... Ale je fakt, že jako něco málo od něho, ale pamatuju si, že jsme hlavně zkoušeli, jsme měli jako knížky doma a zkoušeli jsme jako z knížek. Pamatuju si, že jako první mužky jsme vázali nějaké bobiny a jako člověk tehdy to viděl jako wow, jak se nám to povedlo, jak to je jako úplná kopie z té knížky a dneska to uvidíš a řekneš si jako pro boha, co to je za hrůzu. Oh, ale jako hodně, tak tehda, že jo, tak ještě nebyl internet nic, takže jako fakt jako z knížek jsme docela jeli, jo, že většinou to bylo takové to jako jo, to se mi líbí, tak to si zkusím navázat, jako to vypadá hezky, takže... No, jenom bych řekl, že internet byl, ale nebyl asi YouTube a ty návody no, všechny, nebo jako, takto, no, to zase tak stará nejsem. No právě, jako internet je tady od nějakého 95. 6. když předtím byl nějaký jiný to. Takže vázání s tím tě jako prostě vázat si večer to tě moc nenatchne. Jako. Vázat si večer mě moc nenatchne. Jako musím říct, že teďka vlastně jsem dostala darem od pana Chuchra, od FF Techmont svěráček, takže jako bych měla asi začít. No. Musím ho využít no, pořádně, jako ten vypadá, to je fakt jako luxusní materiál. Teda. Jo, to jsou nádherné, no, jako, no, ty takže svěráčky jako, mám moc rád. No. To musím říct,
že musím jako si začít pořádně. No a teď se teda jako vázání jsme teda rychle skončili, tím tě moc jako tady to moc probírat nebudeme. No a co to dospělácký závodění, jako mezinárodní, protože tam vlastně první takový neoficiální mistrovství Evropy, protože to vyhlášený nebylo, ale prostě se to tak jako v rámci mistrovství Evropy 2018 se udělalo ženský, jo. Bylo to výborný, protože zase já jsem se toho účastnil jako fotograf, že jsem tam pobíhal, takže to bylo fajn, z toho máme spoustu hezkých fotek a jako s váma. Ano, ano. Jak na to vzpomínáš? No, strašně dobře, tak tehdy vlastně poprvé jsme se dali dohromady takto s holkama v tom týmu, vlastně já, Ela, Terka Rutová, Markéta Procházková a Kačka Švagrová a vlastně trenéra nám dělal Jája. A musím říct, že prostě už tehdy jako ta chemie tam začala fungovat, no, v tom týmu, to bylo jako, to je prostě něco neskutečného, jako myslím si, že v tomto směru, na to, že se říká, že babské kolektivy jako nejsou bůh ví, co se tam všechny navzájem pomlouvají a tak, tak mi musím říct, že jako si myslím, že my jsme prostě fakt jako si strašně sedli, že prostě nemáme jako mezi sebou žádné problémy a když už třeba něco, tak si to prostě navzájem řekneme. Ale že by prostě nějak jsme se jako nebavili, nebo jako byl nějaký prostě problém, tak to vůbec. Ani na jednom to mistrovství, protože 18 a teďka letos. No, 18, no a jako letos jako už vůbec, vůbec ne, jako to fakt. To je fantasticky. Jako... No a čím si to vysvětluje, že se znáte tak dlouho, nebo prostě, že jste tak vstřícný, anebo že ten já tam funguje jako naopak v ženském fakt, kolektivu, jako smelující prvek, on jako chlap, jako jo. Jako já je jako neskutečný smilovací prvek, to se jako musí nechat, protože on jako to, co háže za vtípky, jako to je úplně neskutečné. To člověk prostě nepochopí, jak to dokáže do té situace zapasovat, jako. Ale on jako kromě toho, že tak to jako prostě pro každou srandu, tak často nám dělá psychologa, to jako mu taky velice dobře jde. A to si myslím, že jako je fakt, že prostě my ženské to máme jako úplně jinak, že jo. To je jako, já když si vzpomenu, kolik slzíček prostě padlo během závodu, tak to je jako neskutečné, já snad řečím na skoro každém závodě vždycky. jako je pravda, že ženský prostě řešíte věci, které prostě my vůbec necháte. No, přesně prostě, tak, no. Jako my tam ty emoce asi zapojujeme daleko víc. No. A je prostě strašně hezké, jak jako s tím já umí pracovat. Že fakt? To není takové jako, ne pro boha, jako vyřešte si tady ženské problémy jasně. Sami, ale že nevávne fakt rukou, je jako... Nevávne rukou, ale prostě probere no, to no, s váma. Jako to... opravdu jako v tomto směru je prostě jako to, super, to je... Tak to je dobrý, jako no. A vlastně první takový ženský kolektiv, co si pamatuju, tak byl, myslím, v tom, já nevím, jestli 14, to bylo mistrovství světa, 2011. A to, tam byla vlastně Iva Linhová, byla tam... Peťa Jorková, Tereska tam byla. Tereska, potom tam Markéta. Byla... Markéta. Markéta a Kuchařice. Jo, to byly v tomto složení. Takže to vlastně byl takový jako první ženský kolektiv. A tam s nima už Jája byl nebo nebyl? Já nevím, jestli tam jim nedělal trenéra Šedě. Protože si myslím, že si já náhodou nezávodil dokonce v té době. No, každopádně, jak vlastně, když jste se teda spojili tady ta vaše pětice na 2018, kdo přišel s tím, že to bude Jája? Nebo Jája byl ten, kdo stavěl ten tým, jako kde se ten Jáva tam zjevil? Já mám pocit, že Jája byl ten, co stavěl tým. Jo. Že Jája byl ten, co mi volal, jako jestli se chci jako zúčastnit. Jo. A, takže někdo ho musel zvolit, ale na nějakém základu to popravdě bych kecala teda. To vůbec nevím, kde on se k tomu takto přifařil, jestli se jako přihlásil, nebo ho někdo jako jmenoval, že by to mohl zkusit. Protože jako to je taková jako docela jako zodpovědnost, že jo, prostě. Nebo jestli Tereska to tehdy řešila. A nebo Karel Křivanec. No, možná nám někdo napíše do komentářů, kde to vlastně se jako objevilo, protože to byla jako velmi šťastná ruka, že se ukazuje. No to jo? Jako rozhodně. My jsme jako říkali, že kdyby Jaju jako nám nepotvrdili do Kanady, že snad jako nepojede. Protože, doufám, že to poslouká někdo z odboru. protože vlastně ten... Já zase musel se jako svým způsobem zříct nějakých osobních ambicí, že jo? Jo, protože se musí věnovat trochu vám. Jo? No. No a 2018, když se tomu vrátíme teda, tak tam říkám neoficiální, tam se to taky jako vyhráli nekompromisně úplně. Druhý, třetí tým byly Norky, Finky, nebo Finky, Norky. Finky, Norky, myslím. Finky, Norky. Ty víceméně jeli jako závod mezi sebou, jako kdo bude druhý, protože Češky se považovali jako jednoznačně, že to vyhrají. A tady, jak na to vzpomínáš? Já jako z tohoto mistrovství mě utkvěla jedna situace, když jsem tě fotil prostě jako v čerťácích, jo.
a ty tam neseš prostě jak lvice v puse prut a hledáš si cestu prostě s rybou podebranou. Jo, to je jako, tam jako jste bojovali už v té době jako docela jako drsně. Jako, no. Jako musím říct, že my jsme jako i hodně postivě už vzali ten trénink, že jsme jako na té Vltavě byli snad, já nevím, jestli 3x, 4x předtím prostě fakt chytat. To je jako věc, kterou si myslím, že ten já jako hodně se snaží jako dodržovat, že ačkoliv jsme prostě holky a každá má svůj život a že jo, nebereme to muškaření zas až tak vrcholově jak borci, prostě že bychom objeli každé závody a trávili tam 20 víkendů v roce, tak to zas ne, ale že i tak prostě se snaží nás jako nahnat na ty tréninky společné. Uhum. Že opravdu prostě, když byl květák, tak prostě povinná účast na květáku, potom další den na Vltavu. A že to prostě takto jsme si jako všecko projeli, pak zase jako nějaký víkend, tak pojďte ještě, pojedeme tady prostě si znova zachytat. A i vlastně před tím šampionátem jsme tam byli nějaký týden, takže každý den prostě člověk byl na rybách, pokaždé někde jinde. A že i přesto, že tam prostě bylo tolik týmů, tak jsme pořád jako jezdili na místa třeba i vzdálenější, aby jsme si prostě tu řeku zkoušeli jako fakt ve všech směrech. Takže jsme měli jako, myslím si, že i hodně natrénováno, že jsme najednou tu řeku poznali jako i úplně jinak, že jako myslím, že Market s Terkou třeba mají daleko větší zkušenosti tady s těma většíma řekama, to stejná si Kača. My prostě s tou Elou jako to máme tady do těch jižních Čech strašně daleko, že jo? Na té Moravě my máme jako fakt největší řeka, je tady Svratka. To je jako úplně, to je zoufalé, no. Takže prostě my s tou velkou řekou jako nemáme takovou zkušenost, ale je fakt, že prostě jak má tam člověk několikrát jel za sebou, tak najednou prostě poznal. To ošape, jako, to, že tam jede člověk jednou za rok na koubu, tak je super. Ale prostě jakmile to jde několikrát za sebou ty úseky a už přesně víš, jako jak se tam máš pohybovat, kde tu rybu máš hledat, tak je to najednou jako úplně o něčem jiném. Tam si uvědomuji, že vlastně možná, když se jednalo o trenérovi, tak se řeklo, hele, bude prostě tady neoficiální mistrovství vlastně Evropy žen na tom, možná to na Vltavě. S tím souviselo. Já, že jo, prostě Jihočech, Vltavu zná jak svoje boty, takže to možná i takováhle nějaká souvislost se na odboru prostě probírala. No a jako myslím si, že pro vás jako to, že já znal Vltavu, jako byl obrovský přínos, ne, si myslím. To jako rozhodně, jo, já mám pocit, že on tam zná každou rybu, jako. No, že si myslím, že oni se Šeďou, že jo, prostě to tam mají prochozený úplně. Ono teda teďka už víceméně všichni závodníci, protože těch závodů tam za ty roky bývá fakt strašně moc, jako jo. Ale já, že jo, se Šeďou si myslím, že to znají perfektně. Jo, jako to, a jako nejenom prostě tu oblast toho Vyšáku, že jo, fakt jako i dost daleko prostě níž a... Jasně. Jako... No a jak třeba si mám představit, jak probíhá ten trénink, jo? Protože ti chlapi si to většinou jako řídí sami, něco prostě proberou večer, že jo? Potom si tak nějak jako se rozdělí a jak vás jako nějak koordinoval ten Jája? Třeba konkrétně na tom 2.18 mistrovství. Ale tak jako myslím, že tak nějak zhruba to probíhalo stejně, prostě tak ráno jsme vyrazili k vodě, vždycky vlastně pohromadě a... A u vody jsme se nějakým způsobem rozdělili, občas jsme si řekli jako hele, tak ty zkusíš tady ten styl, ty tady ten styl, vždycky jsme si řekli jako zhruba mušky, ať zas na druhou stranu se nestane to, že prostě všichni chytáme s nymfou a všichni chytáme stejné muchy a nezjistíme co a jak, takže se prostě i tak jsme se snažili to nějakým způsobem si rozložit, ať máme jako co nejširší povědomí o tom, co vlastně potom chytat. Jo, a myslím si, že jsme jako fakt, že to žádná flákárna, jako trávili jsme tam jako hodně času, jo, že nás já pak jako držel, no ještě musíte chytat. A... Jo, že už byste šli na oběd a on pořád ještě. No jasné. Jo? Jo, takže jako pak samozřejmě po tréninku prostě se probralo, co se chytalo, jak se chytalo, jo, co je prostě jako neskutečná výhoda, jako já i on je prostě fakt jako hrozně ochotný a fakt nám strašně pomáhá se vším, jo, jako návazce prostě nám připravuje, mazali jsme šňůry, prostě všechno tady to opravdu... Vždycky vlastně Milan Čubík říkal, že muškaření je souhra detailů a tady jako je fakt vidět, že prostě i já jako ctí tady to pravidlo a že opravdu prostě fakt si to hlídá i před těma závodama samotnýma, prostě fakt namazat všechny šňůry, návazce si prostě vytáhnout, nachystat, překontrolovat, jestli je všecko v pohodě, jestli všechno funguje. Takže jako to všecko a v tom nás jako hlídá, že to není tak, jako že by nás prostě nechal, jako udělejte si to sami. Jasně. Ale že prostě OK, děvčata, teďka prostě pojďte, já vám půjdu dělat návazce, tak se tady jako vždycky každá řekněte, co potřebujete, druhá půjde prostě mazat šňůry, zbytek váže. Takže jako v tomto směru fakt, on prostě tu roli toho trenéra plní jako na 200%. Jako.
jako musím říct, že jako já ji mám hodně rád, ale že mi tady toto překvapuje, že to v sobě má takovouhle no, prostě jako no. organizační nějakou jako prostě... Nevím, jestli s těma chlapama by fungoval stejně, ale prostě to není jako vůči nám, jako ženám, že... Ne, tak jako... Jako gentleman. Je to super, že se to tak jako potkává, no, že? No, že prostě jako... vás to těší a prostě jste motivovaní od něho, to je prostě perfektní, jako jo. Jo, prostě vždycky prostě ty... Věříte jako... mu, jo, prostě. Ty tréninky jsme dali nějakým způsobem vždycky dohromady, kdo co chytal, jak chytal a taková ta klasika, jako, že by prostě někdo něco před někým skrýval, nebo prostě, že by jako, já nevím, že by prostě neřekl, jako, hele, sorry, dneska jsem nezachytal, jako vůbec, no, tak jako člověk nezachytal, tak nezachytal, vlastně. Jako, no. No, tak jako, že jo, prostě víme sami, že když má být dobrý výsledek, tak ti lidi navzájem v tom týmu si to musí navzájem přát a prostě musí si jako pomáhat, jako nejde to prostě, že by se někdo prostě jako něco tutlal, nebo tak, jako no. No a tady vlastně vy jste vyhráli, jo, a kdo vlastně z holek to vyhrál? Tam byla Markéta. Nejlíp. Že vím, že ta tam řádila nějak úplně no, brutálně. Hrozně, no, jako ona tam chudáka Mildu Hosensejdla úplně deptala. Já vím, že na Květáku, že to bylo atypický, protože vlastně to se chytalo poprvé a nevím, jestli se to ještě někdy bude takhle chytat z ukotvených lodí. Jo, jo. A tam se nějak rotovalo potom? Ano, ano. Že já si myslím, že ty lodi, ano, že se loď odpoutala a přejela na druhé místo. Jo. Což je jako opravdu raritní věc, jo. No. A vím, že jako já jsem na tom Květáku byl, myslím, jenom jeden den a to tam zrovna chytala Kačka, ale když tam byla prostě jako Market, tak šly strašné zvěsti, že prostě tam všechny drtila. Ona, myslím, no, však ona tam dělala suverénní jedničku, si myslím. No, to je jako... Možná i ze břehu. I ze břehu i z lodní. Že to je až jako úplně neuvěřitelný. No, no, ale tak ona si myslím, že ten Květák fakt umí. Jako ona jezerářka je úplně skvělá. Jako to si myslím, že je prostě její. Myslí si to i ona o sobě, nebo to tak jako jste jí přisoudili? To nevím. No právě, myslím, jako jo. Že jo. No, takže to bylo 2018. Jak říkám, tam naši kluci vyhráli, bylo to celkem jako takový veselý. Milanovi Hladíkovi a Jirkovi Pejcharovi jako organizátorům to vyšlo fantasticky. No to, jako to bylo super mistrovství. No, spustila se bouře těsně po ukončení banketu, že jo, prostě to bylo taky jako fajn, protože se konal venku a víceméně plán B byl takový jenom menší, prostě ta jídelna. Jo. Takže to bylo perfektní. I mně se to líbilo, protože já jsem tam spolu v obytňáku vlastně na tom soutoku. Jo. Ano. Vltavice s Vltavou. No a potom teda jako vlastně pár let bylo vzduchoprázdno, ať už kvůli... No pár let byl covid. Kvůli nemocem, nebo prostě jako nikam se nejelo, nic se neorganizovalo. Až teďka byl zlom. A kdy vlastně vy jste se to dozvěděli, že bude mistrovství světa OFIKO, oficiální první historicky? Tak ono mělo být už 2020, takže už se o tom mluvilo dost brzo po tom Česku, že jako něco takového se plánuje, že vlastně jako Ingvild se toho chopili, jakože to budou pořádat a myslím si, že už nějak jako v tom Česku to měli rozmyšlené, že to byl takový jako start-up prostě tam, že to zkusíme prostě, jak by to mohlo fungovat, co ty ženy a vlastně potom jakoby na 2020 už to bylo naplánované, že to bude a je fakt, že se potom vlastně řešilo v tom roce, jak to dáme dohromady, protože Ela státnicovala 2020 tuším. No, je to možné, myslím si, že nebo měla první rok, co byla v práci, my jsme vlastně řešili svatbu zrovna, takže to bylo takové, jako úplně to člověku jako nesedělo, no, jako časově, takže jako za mě je úplně super, že pak ten covid přišel, že se to jako přesunulo na 2022, takže jasně, jako, jasně. Ale že i to už tehda jako to skládání toho týmu bylo jako dost složité v tom, že prostě, že jo, nevědělo se skrz finance, takže se počítalo s tím, že prostě většinu si budeme muset zaplatit a prostě říkám, no nám to nepasovalo skrz to, že my jsme prostě plánovali zrovna svatbu, Ela ta byla první rok v práci, jo, takže nějak se to úplně nescházelo. Jo, nevěděli jsme, jako jestli teda kdo pojede, nepojede, jo, že Ela nakonec definitivně řekla, že teda jako nebude chtít jet. A no. Ale to bude to docela problém, protože jako vás pět je opravdu špičkový muškařky, ale troufám si říct, že to jsou, já nevím, jediných pět. No, jako je fakt, že... Je tady nějaká další kočka, která chytá a prostě... No, dneska na už taková, jako ne, no. No. Že prostě... No co na takové úrovni, dneska není ale ani nikdo jiný, kdo chytá, no, jako no, vůbec. Vím, že mě se tam motá nějaký to jméno, ta Kristýna Záhořová. No, ale ta je těhotná, nebo ta má ten, nebo těhotná, ta už má jako dítko teďka. Ta už má dítě, takže to je zameteno, že jo, prostě. No. Jo, a Radanka nevím, jestli chytá.
od vás z Bojkovic. To je nějaká malá holka. Jako, ale prostě jako musím říct, že třeba teďka jsem se dívala, byly nějaké juniorské závody na podzim a bylo tam docela dost holek, jako asi třeba, jako si myslím, 3 nebo 4. Takže jako třeba máme jako nějaký potenciál ještě. Nástupně nějaký. No protože jako si myslím, že i do té Kanady, jo, která pro informaci, ta je myslím příští rok někdy září. Ano, říjen, září, někdy no, tam. Na konci září. No, takže to prostě je dohromady, myslím, z Masters. Ano. Jo, že to bude velká sláva, Britská Kolumbie je nádherná, jo, to prostě no, jako... No, těšíme se. Jo, jako. To jako... Doufáme, že to vyjde no, teda. No, tak, ale že jo, je vás 5. Je nás prostě 5, no. Jako je to prostě složité, no, že... Jedna bude těhotná. No to nestraš, pro boha. Vůbec nic takového se nestane. Jo, prostě, jako... Jo, jako... Ne, fakt, že my jsme jako v takovém blbém věku, no, že jako no, je to no. Takové... No, já jako... Nikdo to neplánujeme. Jasně, a nic nechci jako přivolávat a prostě to, ale že jako není kam sáhnout, takhle jsem no, myslel. No, jako je to povolat, zoufalé. A, povolat no, Ivu Škulinovou, když tak. No, a jako říkám, to už, jako, už jsme to řešili 2019, ale tam by se to nakonec ještě nějak poskládalo, protože to ještě Kristýnka Záhořová mohla a už nevím, jak se to tam tehdy plánovalo, no, ale pak jako covid do toho hodil vidle, takže jako se to vůbec nějak jako nedořešilo tady to mistrovství, no a vlastně 2022 se to obnovilo, no jako jenom to prostě domlouvání, prostě koho sehnat, koho oslovit, že jo, ani Markéta jako nebyla úplně 100% přesvědčená o tom, že by do toho dneska chtěla jet. Vím, že jsem se s ní o tom bavil a no. Že říkala, že neví a že není si jistá no. To no, a teďka no. Jako částečně ty finance, jo, jako částečně. Není to jednoduché. Ona je fixovaná. Má malou doma, že holčičku, má 5letou holčičku. Prostě, jo, takže to byste byli pryč 14 dnů, že jo? Ta holčička určitě 14 dnů bez no. Ní nikdy nebyla, no. Jo? Takže no, to muselo být taky náročný. No nicméně, tým jste poskládali, domluvili jste se s Jájinem. A co ty finance? A finance vlastně, my jsme něco dostali od svazu. Dostali vlastně svaz nám, jo, svaz nám zaplatil vlastně startovné a ubytování jako takový ten prostě oficiální část. Oficiální část, jasně. Přesně tak, jo. Tak to jsme to nám vlastně zaplatil svaz. Což je hodně drahý, super, protože no, tak to je největší položka snad. Pro informaci vlastně to stojí takových 1200, 1300, no. Někdy i v těch dražších zemích jako víc. Nevím, jestli to bylo 1500 dokonce. No, 1500 euro, byla to 1200 až 1500 jo. Euro prostě na člověka, no. Jo. A v tom je vlastně nějakých, já nevím, 7 dnů, jo. Oficiální program, nějaký ty prostě logistické věci, jakože prostě to převážení a tak, jako. A, mm-hmm. No, takže to je jako samozřejmě vysoká položka, jo. No, no. A teď samozřejmě to Norsko samo o sobě jako není levná země. Aspoň to bylo jako v dojezdné vzdálenosti, takže jsme jako jeli autem, což bylo super, protože jako zase... Auto versus letenky, taky to není jako, nebo taky je to prostě rozdíl, že navíc, když člověk letí, musí si půjčovat auto tam, v tom Norsku taky je jako strašně drahá záležitost. Takže jakoby v tomto směru prostě ty finance, jako když jsme měli ten základ od toho svazu, tak jsme prostě museli prostě dál pozhánět, protože jako není to úplně málo i na tu přípravnou část. No a my jsme jakoby celou dobu přemýšleli, jak to prostě uchopit a vlastně teďka, že jo, aktuálně prostě jako fungují dost ty platformy prostě na to skládání vlastně peněz dohromady jakoby od ostatních lidí. Prostě, crowdfundingová jo, kampaň. Přesně tak, prostě, no. Přesně tak. A, takže jsme toho využili a zkusili jo. Jsme prostě přes to Donio nějakým způsobem jako založit tady takovou kampaň, zkusit oslovit tu širší veřejnost, jako jestli prostě by někdo byl ochoten nám tak nějaké peníze na ten šampionát. Veřejnost, ale že jo, takhle ti může přispět babička, dědeček, prostě no, jasně, všichni no, jako takhle, no. Jo, prostě, jo. Takže to bylo jako hrozně fajn, i si myslím, že to mělo jako docela velký úspěch, jako to jsme ani nečekali, že vlastně, že ta kampaň byla nastavena na 3 měsíce a my jsme snad už po měsíci jako měli plný počet peněz, co říkal, jsme potřebovali. Že jste tam měli dát daleko vyšší částku, jsem říkal. No jo, ale jako. To musíš jako aspoň určitou část z toho jako nazbírat, aby to... Ale to se řeší tak, že když to nedocvakneš, tak to tam prostě ty no, lidi jako dají jasně, no. Sami, aby o to nepřišli. Jako, jo, jasně, prostě, no, jako asi by to šlo. Ale ne, jako bylo to jako, což nás to jako hodně podpořilo v tom. Pro informaci, kolik to bylo, myslím, 80 tisíc. 80 tisíc jsme zháněli, no. A jaký tam byly ceny? Vím, že tam byly nádherný kamínky od Markéty malovaný. Ano, Markéta tam maluje ručně. Pak jsme tam měli sady mušek, já nevím, si o 6 a o 12 muškách, s tím, že tam nám vlastně kluci tiskli na to na 3D tiskárnách loga a krabičky, takže to si myslím, že bylo jako docela pěkné. Společnou fotku jsme měli od značky. Myslím, přímo speciální od značky? No, jakože s naším logem, no. Hezky.
A přemýšlím, jestli tam ještě něco bylo. A myslím si, že už asi... Jo, slivovička. Hezky. Ale to teda neměla vůbec úspěch. Ty se prodalo fakt? Strašně málo. Ty byla to překvapivý. A to byla poctivá moravská. No, to jako si myslím, že určitě bylo fajn, že jste něco takového využili, protože to je no. Jako častá věc v dnešní době. Jo, prostě, a tady v tom mužském světě to vlastně... Vím, že to kanadský tým kdysi využíval a myslím si, že ještě někdo z Angličanů, že přímo na sebe, na, jako jednoho člověka, jo, ne jo. Pro tým, ale přímo jako na sebe. Mně se samozřejmě líbilo a strašně jsem to jako kvitoval, to vaše, ten týmový duch. Jo, že jsem, mm-hmm. že proto, když jsem s váma dělal ty rozhovory, anebo i když jsem to sledoval v průběhu, že to nebylo takový, jako to zařídí manažer, to zařídí trenér, mm-hmm. Že prostě vy jste jako zařizovali všechny, jako prostě různý, jo. Jste si kompetence rozdělili, někdo domluvil bushmana, někdo domluvil auto, někdo domluvil něco jiného, prostě, jo, že to bylo takový, jako prostě týmová práce, jo, což si myslím, že jo. Je fajn, jako no. Jo, jako v tomto směru to je fakt, že prostě jsme si to rozdělili, aby každá měla něco, jo, že vlastně Market se starala o ty kameny, což to je prostě jako, to je strašná krása, jako co ona, to, co ona jako schopná namalovat, jako hrozně pěkné. A že sociální sítě jsem měla na starosti já. Jo, to jsme potom se o tom jako bavili, bylo to vlastně perfektní. Dělala to Donio a jako fakt jsme si to prostě popředávali mezi sebou, jako je to pravda, že prostě každá udělala něco. Asi si myslím, že takovou hlavní organizátorkou byla Tereska, že to jsme jako tak nějak jako neoficiálně zvolili kapitánkou týmu. Jasně. A u vás je jako další jako bonus perfektní, že vlastně já nevím, jak je na tom s angličtinou. Asi prostě tak jako asi nějak jako základně, rozumí, no. Základní, no. Ale vy čtyři vlastně mluvíte perfektně anglicky. No. Jako no. Terka asi, a Terka si myslím, že asi nejlíp. No tak Kača taky, jako že jo. Kačka, prostě. No samozřejmě, jo. Kačka jako úplně super mě. Jako dvě mluví perfektně a dvě se bez problémů domluvíte. Jo, přesně jo. Tak, no. Jo, takže to je jako další deviza při komunikování s rozhodčíma, sektorákama, jo, protože jsou situace, kdy prostě jako ten sektorák potom něco chce. Jako prostě spousta jako lidí není schopna se vůbec domluvit. A to je pravda třeba, že bylo hrozně hezké, že Market z toho měla strašnou hrůzu, protože ona anglicky nemluví vůbec. No. A že ona jako byl to jeden z důvodů, proč jako nechtěla do zahraničí, že co ona tam bude dělat, jak ona se tam domluví, ale opravdu se toho jako hrozně hezky zhostila, prostě měla sebou sešitek a vždycky se ptala: "Tak, a já chci jako vidět tady tu frázi, jako kolik máš ryb." Jo. Tak jsme jí to řekli, a ona si to napsala, teď si to napsala jako fakt foneticky, prostě tak jak to má, tak jak to má říct. Au, jo. Jo. Takže tak to fakt měla jako napsané ty základní fráze. Přístup, jako a jako musím říct, že sama si to potom pochvalovala, že prostě jako se to vesměs zvládla jako úplně bez problémů. Takže jako jo, že třeba jako kapitánování lodí a tak, takže jako úplně super. No, říkám, no, prostě já jsem to kladl vždycky prostě všem i mlaďochům, jo, no. Prostě hlavně se učte prostě jazyk. No. Za prvé prostě se domluvíte, za druhé prostě z toho budete mít úplně jiný pocit, jo, a za třetí třeba do budoucna se vám to bude hodit i v jiných činnostech, no, že? No, jako to prostě. Rozhodně. No, takže jo, to si myslím, že bylo taky jako docela zajímavý, že vlastně tým plnohodnotně téměř celý prostě uměl anglicky, jo. No. To jako určitě usnadní, jako no. No a vlastní průběh, dojeli jste na místo. Takže dojeli jsme na místo. 2500 kilometrů, nebo no, kolik to bylo. No, bylo to daleko. Bylo to fakt daleko, ale dojeli jsme na místo, my jsme vlastně měli takový jako pěkný kempík, někde prostě docela daleko od těch chytacích řek, ale já si myslím, že my jsme prostě zvyklí tady z těch Čech, že máme všecko tak jako, co by kamenem dohodil, takže tam prostě jako 100 kilometrů žádná vzdálenost, no, takže jsme prostě bydleli to jako v okolí těch řek. A no a tam vlastně skladba do závodu byly dvakrát řeka Gloma, což byla jako obrovská řeka, jako na naše poměry to, ona měla na šířku, já nevím, 100 metrů, jo. To vůbec nedokážu odhadnout, možná ještě víc. A takže dvakrát řeka Gloma, jakoby vyšší a nižší, potom byla Atna a Arena, to byly vlastně takto vlastně 4 sektory na řekách a potom jsme měli jezero, což tam bylo někde jakoby v kopcích v horách. Takže my jsme jakoby ten trénink si rozdělili, takže jsme jeden den měli vyčleněný na jezero, to jsme měli zarezervované lodě a zbytek jsme vlastně trávili na řekách. Já radši připotí, že to pím, protože abys mě tady jako zase neonemocnila, protože byla nemocná minulý týden, tak snad to nebude nějak moc slyšet jako no, do toho. Tak, takže my jsme jako většinou tréninku trávili na řekách s tím, že vlastně začali jsme hnedka první den na té Atně. Tam jsme jako relativně pochytali,
To jsme se ještě tak jako namlsali, že to bude super fajn, že jako ty řeky sice vypadají, jako že jsou prostě jako hodně rychlé, hodně hluboké, ale nebylo to chytání v nich tak těžké, nebylo ani to brození, jako nebylo nějaké náročné, a říkali jsme si, jo, tak to bude pohoda. No tak další den pak celý den propršelo, jako fakt jako těžkýma přívalovýma deštěma. To jsme vlastně byli na řece Reně. Takže tam jsme, to zase jako bylo krásné chytání, jako hodně lípanů, fakt jako pěkných lípanů, to bylo jako moc fajn, to jsme si užili. Vesměs to vypadalo taková jako trošku větší svratka. Jako opravdu jako moc pěkná řeka. No ale prostě tak, jak celý den lilo, tak další den už potom ty řeky jako šly dost výrazně nahoru, ale jako fakt hodně. Tam vlastně, když ta gloma, když jsme přijeli, tak tuším, tam bylo nějakých 100 kubíků teklo. A vlastně nějaký ten třetí, čtvrtý den od toho, co jsme přijeli, když to jakoby kulminovalo, tak to kulminovalo na nějakých 758 stech, jako prostě úplně brutální nárůst. A bylo to třeba i jako kalný a tak? Jako bylo to strašně, to bylo prostě bahno. Jo, jako fakt to bylo bahno, že jako to bylo jako nechytatelné. No. Takže to jako dost nám to narušilo plán jednak v tréninku. Ale v tu chvíli samozřejmě člověka hlavně jako popadly ty nervy, jako, že předpověď samozřejmě říkala, že dalších prostě x dní tam jako stejně pršet bude, že to nebude tak, že by jako najednou vylezlo sluníčko, ale že prostě ty deště tam stejně budou. Takže nás popadla schýza v tom smyslu, že samozřejmě dokud je ta řeka krásná, čistá, tak je člověk prostě schopný tam ukázat to, co umí, a ty ryby prostě si najít a odchytat. Jakmile to prostě teče obrovské, všichni stojí na břehu a mají všichni prostě takto jako vesměs stejné podmínky, tak prostě kdo náhodně chytí rybu, tak je prostě mistrem světa. No. To víme všichni, že prostě je to potom jako úplná loterie a trošku právě jsem jako brzdil to jednoznačný prostě jako soudy, když vy jste odjížděli a prostě občas tady někdo napsal prostě jako, že si jedete jenom pro zlato a nic jiného prostě nepřipadá v úvahu. Tak jsem si tak říkal, že vám nakládat jako takovýmhle způsobem, jo, prostě takovou tíži, jo, prostě a zodpovědnost. A vím sám v Norsku, jak to bývá, prostě zaprší, tam nejsou jako přehrady, tam prostě to nic nezadrží a najednou prostě to valí a přesně jak říkáš, prostě potom se postaví tam nějaká, já nevím, jo, prostě nechci říct jako národnost, ale chytne prostě náhodnou rybu a udělá jedničku a nazdar bazar, všichni dělají nuly a... Jo, takže člověk by tam jako strávil prostě přípravou týden a pak jako vlastně jako úplně k ničemu, no. Takže jsme z toho prostě byli najednou jako takové jako vyklepané, nevěděli jsme, co bude, jak bude. Ale jako nějak jsme se tím zase na druhou stranu nenechali ovlivnit v rámci toho tréninku, takže vlastně my jsme tam sebou měli Ondru a on vlastně žil v Norsku několik let, takže ten nám jako pomohl nějakým způsobem najít jakoby vyšší části těch řek a prostě jsme jezdili jako daleko výš chytat, kde to prostě bylo vyklesané čisté. Jasně. Jo, takže jakoby... Ondru z Osla, jo? Jo. On bydlel v Oslu nebo někde tam? On si myslím, že bydlel v Oslu, ale někde tam jako jezdil na ty řeky, co jsme byli trénovat. Je prostě ten název baví jako toho města. Oslo. No, dobře, takže a on dovede, myslím, i přímo norsky, jste říkali. Ano, jako my jsme hlavně taky jsme jako využívali toho, že prostě jak uměl norsky, tak to bylo jako obrovská výhoda třeba potom i na tom jezeře, když jsme měli vlastně přímo norského jakoby guida, tak se s ním aspoň domluvil. Jo, že na tom jezeře prostě pozjišťoval, kde vlastně oni chytají ryby, jo, kde se pohybují ti síhové, kde víc lípaní, kde potučák, jak se jakoby k tomu postavit. Takže tam musím říct, že z toho guide jako vytáhl poměrně dost informací, protože on si myslím, že anglicky nemluvil vůbec. Takže v tomto směru to byla v tomto směru to byla jako obrovská výhoda. Jo, že to nebyl žádný oficiální guide, to byl prostě jako borec, co tam jako měl chatku na jezeře, měl loď. No. Takže jakoby v tomto směru to taky jako mělo obrovský přínos, že jsme prostě byli schopni získat ty informace, nebo jsme jeli někde kolem řeky, prostě viděli jsme rybáře, tak zastavil, prostě poptal se jich, co a jak pochytali, nepochytali. Takže to bylo dobré, no. Ale tak to jsme prostě jezdili v rámci těch tréninků jako výrazně výš nad ty závodní sektory, kde prostě jako se dalo aspoň jako pochytat něco, což bylo zase jako pěkné v tom, že vlastně jsme takto objevili jako hrozně pěkné místa. I na té vlastně řece Reně, na té Atně, jo, jako bylo to jako strašně pěkné chytání, na glomu jsme jeli snad někde 150 km výš prostě, ale jako lípanů a lípanů, jako neskutečné chytání, takže to jako takto v tom
v tomto smyslu jsme jako zas úplně nezaháleli, že bychom se nechali jako až tak ovlivňovat tou vodou, že bychom si řekli, aha, no tak super, tady prostě pečeme v závodním se nedá chytat, tak na to kašlem, tak to vůbec, jo, prostě jako jeli jsme dál. A potkávali jste třeba jiný týmy? Ne. Ne, to musím říct, že to mě úplně šokuje. Jako mě to jako šokovalo asi úplně stejně, protože... Protože většinou je to tak, bylo... že, prostě, že si všichni šlapou po hlavách, no, jako jo, prostě. No. A když jste nikoho nepotkali, tak to je jako zvláštní. A ještě navíc, že jo, tak tam byla zároveň mistrovství Evropy chlapů a oni sdíleli, dvě řeky sdíleli s náma. Jo, takže a my jsme prostě nepotkali nikde nikoho, jako ani z chlapských týmů, ani z babských týmů, jako vůbec. Jsme jako nevěděli, jestli prostě chytáme jako někde špatně, nebo... Není tady ještě jiná gloma? No, protože to fakt zní to bylo... jako úplně neuvěřitelně. No, jako, že když to vztáhnu jako na to mistrovství 2018, že jo, tak to na každém rohu tady na Vltavě prostě někdo chytal. A jako ta ne, tady prostě fakt jsme nikoho za ten týden nepotkali. Tak ono je to a taky... fakt jsme jako na ty tréninky jezdili. Jako že prostě 150 kiláků vlastně v České republice je něco jiného jak 150 kiláků prostě jako v Norsku, že jo. Jako. No. Jo, že prostě tam je to běžný, že se fakt jako jede na skok na ryby prostě několik set kiláků. Jo, jako to. A u nás tak, prostě, že jo, prostě Vltava 150 kiláků, to bys tam byla úplně všechny možnosti, jako no. No a vy jste tam byli vlastně začátku ve čtyřech jenom, že jo, holky, protože ano, Kačka přiletěla nějak úplně na poslední chvíli, protože byla na Islandu pracovně. Takže vy jste všechno vyzkoumali, nachystali mužky, jo, prostě, nebo stihla ještě něco? Jo, jako my jsme vlastně primárně jsme jako zjišťovali prostě na co budeme chytat, takže jakoby po většinu času, většinou večer jsme vždycky dali nějaký call a domluvili se prostě, co jsme chytali, jak jsme chytali, jaké mužky, takže ona něco prostě si mohla navázat a to... něco jsme prostě vázali my jí. Takže ona tam s váma vlastně byla jen ne fyzicky. Jo, jakože nebylo to vůbec tak, že bychom jako ji ignorovali a pak prostě přijela a řekli jsme jako, no tak si dělej, co chceš. Jasně. Jako furt to byla součást super týmu a jo. Jako museli jsme k tomu přistoupit, že ono to prostě vím, že dost lidí jako na to nadávalo, že prostě přijela k hotovému. Jasně, přijela k hotovému, ale na druhou stranu vůbec. Jako, no, občas, jo, jako, jasný, občas jsme někde jako nějaké takové jako tendence slyšeli. No, ale že ona byla spíš... v práci, že jo, a prostě za těch pár dnů. No, tak hlavně, kdyby jsme ho tam neměli vůbec, že jo, pro nás to byla jako jediná šance, jak bychom vůbec jako na ten šampionát mohli jet jako tým. To je důležitý point. No, a další point, že prostě ona tím, že tam ten týden se vám strávila, tak určitě spoustu peněz jako pustila, jo? protože tam jako když provádí na Islandu, tak ty peníze za ten den jsou jako určitě jako hodně velký a hodně dobrý. Jako, jo, no, takže. Jako, takže v tomto směru opravdu prostě my jsme byli rádi za to, že vůbec mohla přijet na ten šampionát. Ačkoliv to vyšlo prostě takto blbě, že prostě přijela den před závodem a ty řeky vlastně vůbec neviděla. Na druhou stranu, jako ona viděla tolik řek po světě, že prostě tam naběhla, jak kdyby vůbec jako... Tak kdyby tam prostě žila v těch roky v tom okolí a ty řeky znala jako svoje vlastní, že jo. No, prostě vykosila to tam horem dolem ty ryby a bylo vyřezené. No, vykosili se to tam všechny, prostě. Protože, že zase kdo neví, kdo neposlouchal, tak holky vlastně vzali všechny medaile, první, druhou, třetí, čtvrtá skončila Ela. No. A chuděra ty. Já to nechci moc probírat, protože mi je jasný, že to je pro tebe pořád jako nějaký citlivější. Ty jsi vlastně měla obrovskou smůlu na jednom místě a co jsem mluvil s Jájou, tak říkal, že to bylo neuvěřitelný, že už tě chtěl dát i na provaz, aby jsi náhodou prostě jako mu neodplavala, že jsi tam bojovala prostě jak prostě blázen jako v té vodě. Prostě kdyby tam nebyli, no. Nebyli, no. No, to je jako... Jako nejhorší bylo, že my jsme vlastně tady na to místo opravdu v rámci tréninku, když jsme vlastně ten první den přijeli a šli jsme se dívat na tu Atenu, jak to vypadá, tak přesně tady k tomu místu jsme přijeli. Tam k tomu vedla jako by lesní cesta, krásně se tam dalo přijít, prostě ty kamínky, tam byly plážička nádherná a přesně jako jsme si říkali, jo, tak tady je prostě kaskádka, hezky to jako padá dolů, jo, nad tím je krásné takové očko v druhém břehu, takže to si tam dobrodíte hezky. Takže tam to místo se ti líbilo. To bylo krásné místo, jo, jako a říkám, jako v tom tréninku, kdy ještě tekla malá voda, tak jsme tam přímo byli. A přímo jsme říkali, jo, tam si prostě dobrodíte, tam to prostě pochytáme. Úplně super krásné místo. No a pak jsem tam přišla v tom závodě a říkám, jo, super krásné místo. A Bert říká, no, tady se jako nic nechytlo zatím. Říkám, co? No a jako přesně to bylo takové, jakože no, jako zátočinka tam sice byla, ale prostě k tomu člověk nedobrodil, že? A z kaskádky, hodně vysoká, jako, a z kaskádky prostě, která tam byla jako krásná, dělala hezké vlnky, tak prostě byla obrovská peřej, která jako, byla nechytatelná. No, jako vůbec. Takže to bylo jako...
Na první dobrou to vypadalo jako relativně pěkné místo, jako myslím si, že z Jájovo jsme z toho jako neměli úplně špatný pocit. I když Borec říkal, jako se tam nic nechytlo, tak jsme říkali, tak jako jsou tam ty oka za těma kamenama. No, ale jako i v těch, jako i ty oka prostě za těma kamenama byly mrtvé, no. Jako tam to fakt bylo tím, že ta hlavní hloubka vlastně pod tím břehem byla na druhé straně, tak prostě tam ty ryby asi byly nasázené a v té mělčině prostě směrem k té pláži prostě nebylo vůbec nic, no. Že to bylo potom vidět, že vlastně ty fleky pode mnou už se pak stáčely vlastně na druhou stranu a to už potom třeba i Ela chytala vlastně v tom posledním kole, si myslím, flek pode mnou. A bylo to přesně tak, no, že jako do vody vlastně skoro člověk nevlezl a jenom to chytal pod tím břehem a tam ty ryby prostě byly natažené tím proudem, no. Takže to já jsem neměla a k těm rybám jsem prostě A tam prostě nebyla šance nebyšla. Jako jít z druhé strany s rozhodčím? Ne. Tam jako se, to se jako ne vůbec. Prostě. Vůbec. Ne. To se vůbec nedalo. Jako tam ještě navíc jako byl ostrov, tak vůbec jako dostat ho na ten ostrov. Jo. Ale na druhou stranu tam se nedalo, no. To by bylo jako to, se já jsem jako chvilku už jsem potom byla tak zoufalá, že jsem jako byla na pokraji sílu, už jsem říkám, já to prostě riskuju a připlavu to. A jsem jako viděla pod sebou tu peřej, říkám, no ale co když se tam, jako, co když mě to fakt vezme. Takže nakonec jsem jako naštěstí se udržela a říkám, jako to mi za tu rybu prostě nestojí. No, abych se tady nedej bože fakt jako utopila. No, ale když jsem potom slyšela ty nešťastné jako řeči na břehu, když tam stál vlastně taťka a vlastně manžel Kuba potom, tak z toho byli takový jako smutní, že no, jsem tam nic nechytila a byli prostě jako nešťastní z toho, že jako fakt měli strach, no, abych tam někde sebou jako neflákla, protože... Jasně, to prostě jako... To bylo opravdu jako nepříjemné, no. Nestálo za nestojí to, jako, to no, za to, no. No, takže jako já jsem jako to vnímal prostě, když jsem potom mluvila i s jinýma holkama, tak ty z toho byly taky takový jako smutný, že prostě se ti to jakoby nepodařilo trošku ano, líp, tak. Jo. Ale že ti to přáli, jako takhle to myslím. Jako ne, že bys to pokazila, to v žádným případě, protože to pokazit vlastně nedalo už prostě těma vašima všema výsledkama. A strašně se mi líbilo i jak Terka, když jsem s ní mluvil, tak jako mě říkala, jakoby se téměř jako omlouvala, že prostě má ten titul, když Ele to v tréninku šlo líp. Že prostě mě to ona říká, no ale Ela, ta byla daleko lepší, jo, prostě této šlo, ta to kosila během tréninku. A jo, prostě víš, že jako znáš Teresku. Jo, jako prostě. Tak to prostě, to, ale tak tady nás hezky vidět prostě ta její skromnost. A, ne, tak myslím, a že to, všichni, že, jako, jako, že si to jako no, přejete a no. Že to je prostě strašně důležitý zase v tom jako týmu. Fakt jako, nebylo no. To vůbec, že bychom na sebe navzájem byli jako nějak jako naštvané, že ta byla třetí a to nevyšlo, že jo, tak ono vlastně i Markéta v tu poslední chvíli jako sundala Elu z toho bronzu, takže... Takže jako hol to tak vyšlo a my jsme byli jako nadšené, že jo, z toho výsledku, jako prostě to je to, že člověk to musí brát jako tým hlavně, to jako přesně individuální tak. Výsledky jsou super, ale prostě hlavně je ten týmový, že jo, proto tam člověk jede a ty individuální jsou třešničky na dortu, no a když jsou všechny tři, tak je to jako hodně třešniček na dortu. To je pravda, tři jsou víc jak jedna. No jako jo, tak to prostě vždycky se říká, že vlastně ten individuální prostě úspěch je daný, když tým dobře šlape. Jo. Přesně tak. A to se tady v tomto potvrdilo 100%. A vy, věřím tomu, si to vynahradíte příští rok v té Britské Kolumbii, jako prostě s Elou, jako jo. No já nevím teda. No. A už spřádáte nějak plány? Už tak nějak pomalu jako začínáme přemýšlet, takže jo, teďka byl odbor, takže spíš prostě zas půjdou ty finance, no, že tady jo. Už jako se nebudeme bavit jako... To už není v dojezdové vzdálenosti. No, to už není v dojezdové vzdálenosti a i samozřejmě jako ty náklady budou asi jako trošku někde jinde, protože fakt, že tam se už ta skladba sektorů, to bude vlastně 4x jezero a 1x řeka. Aha. Což prostě bude potřeba jako hlavně to jezero natrénovat, no, což si ty jako... Jo. No, to bude úplně jiný teda. Jako máme v plánu, že chceme do Anglie s holkama, s Jájou, uvidíme, jestli zvládneme nějaký závod lodní, ale prostě fakt potrénovat přímo to jezerní chytání, protože přece jenom tady jako, tady v Čechách jako nemáme šanci nikde jako najít takový jako revír. No já se obávám, že ani v Evropě, jako, že to bude složitý, protože jako to v Anglii jako... jako prostě si možná vyzkoušíte, že jo, prostě jako lodě, ale to budou úplně jiný ryby tam, jo, že tam si myslím, že to bude hodně jako o divokých rybách, nevím, jestli tam budou nasazenci. To jo. Vůbec nevím. Ale to prostě budete zjišťovat v průběhu, že jo. Jo, jako, jo. Ale jako bude to prostě daleko náročnější, no, v tomto směru. No, po všech stránkách, jsem z toho trošku nervózní, ne? Protože jak říkám, jako jezero není úplně moje jako silná stránka, obecně jako jezerní muškaření moc nemusím, ale je to prostě dané tím, že tady si žiju chytá z těch břehů a k tomu jako
pořádnému jezernímu muškaření s lodí jsem jako vesměs přičichla poprvé teďka jakoby v tom Norsku, no. A takže, bylo to dost bídné. Takže všechny čtyři jezera jsou z lodí, jo, v té blízké a myslím kouzi. Si, že tam jedno, myslím si, že jedno ze břehu a tři z lodí. Ty jo. No, to je docela zajímavá skladba. To teda jako jsem ještě neslyšel, no. Že by bylo jako tak řeka upozaděná no. Úplně. Jako, no. Prostě, jo. Myslím, že historicky to někde bylo v Anglii takhle jako jo, kdysi, jo, ale určitě mě zase někdo opraví jako no. Nějaký historik. Ale to, no, tak věřím, že to dopadne. No, když se vrátíme k tomu Norsku, takže vítězství bylo nekompromisní. Oslavy, to mě zajímá, protože vy to umíte s Elou. Oslavy, jo, jo. Párkrát jsem to viděl. Tak to je jenom my s Elou, že? Tak já to taky umím jako za to pořádně vzít. A... Ne, jako fakt oslavy byly super, že jo. Tak ono ještě navíc, jsme tam měli jako by ten podporující tým, vlastně, že tam Ela tam měla přítele, manžel tam byl. A směli oni třeba na ten oficiální banket? Na oficiální banket šli vlastně nakonec. Fakt? My jsme jo? Potom jako by jim říkali, že ať se jako takto přifaří, že ono to vypadalo, že občas se tam někdo jako mihnul. Jo. Tak jsme jako úplně jako na tu základní večeři, ne, takže jsme jako chvilku tam byli sami a potom jsme říkali, že už se rozjela zábava, že se jako tančí, prostě. Tak ať prostě přijdou. A je fakt, že potom jsme tam jako všichni tančili jako na tom banketu a nikdo nic neříkal, že by tam jako byli navíc. Tančila jsi na stole? A netančila jsem na stole. Asi jsem netančila na stole ani potom jako při oslavách. To je pravda, no. Jo. No, my jsme tančili na stole, jako když jsme měli zahajovací večírek, když jsme přijeli. Jo? Padla nějaká Zdeněva slivovice, nebo co? Ježišmarja, tam padlo slivovic. To jako, jako zahajovací večírek, jakože když jsme přijeli vůbec jako po těch jako x hodinách v autě, tak ten byl jako dost výživný. Ten vydal jako za tři večírky dohromady. To jako, to jsem, musím přiznat veřejně, že jsme tam jako bylo hrozně super, jak byl polární den, tak vlastně tam byla to asi hodinu. Jasně. Jo. Takže jako, my jsme byla půlnoc, tam bylo furt ještě světlo, pak se jako na chvilku zatáhlo a pak už zase začalo svítat. Bylo asi půl čtvrté ráno a říkám, jak jsem jako se chopila těch sociálních sítí, říkám, tak jsme jako vyfotili krásnou fotku jak jako s autem, že tak v půl čtvrté ráno a vyrážíme na trénink. Ještě jste do postelí. No to jsme nešli do postelí ještě. To jste ještě... No, takže, tak jste mladý ještě, no. No. Takže to jsme jako... Jako ty oslavy byly fakt jako veliké, jak na začátku, hlavně potom na konci. Jo, že tam se k nám vlastně, jak se přidali tady ten, vlastně, co tam byla jako rodina naše, tým, podpůrný jasně. Tým. I se k nám vlastně přidalo hromada týmů jako dalších, tam, co tam byly, jsou jako Norky, Australanky, jo, vlastně Drožík si myslím, že se tam taky mihnul. No, jako plno lidí, jako na to, že tam bylo blbé, že tam se jako nedalo úplně jako pařit oficiálně v tom smyslu, že tam se nesměl jakoby brát vlastní alkohol do restauračních zařízení. Oni to mají i ze zákona nějak jakoby zakázané. Takže my, když jsme... A oficiální alkohol jakoby, je strašně drahý, že? No jasně, a to jako tam si koupit jako pivo, to byla jako hrůza. A takže my, když jsme tam jako naběhli prostě do toho oficiálního sálu s těma holkama, že si dáme jako šampíčku, tak jsme jako dostali jako strašného zdrba od té jako vedoucí restaurace, že to jako neexistuje, tady si jako, říkám, jak jsme vyhráli, tak si dáme jeden šampus, ne, ale jako fakt nás jako sepsula jako strašně. Svou flašku jste si donesli prostě. No, takže jako potom jsme tak jako chvilku jsme tam, prostě to byla taková jako, já nevím, jídelna nebo něco takového, tak tam prostě byly stoly, tak tam jako seděla většina těch ženských týmů, tak tam jsme jako pobyli chvíli, ale potom jsme se uklidili na pokoj. No a na tom pokoji, když už tam potom začali chodit ostatní týmy, tak tam jako nebylo úplně moc prostoru, no. Ale tak tam už se bylo ve velkém, vlastně i kluci za náma přijeli, co měli jako mistrovství Evropy. Počkej, vy jste měli oslavy jinde? Jo, my jsme měli jako společný banket. Aha. Já myslím, že jste měli společně celou dobu, tak to je blbý. Ale jako oslavy jsme, my jsme bydleli zvlášť než oni a asi to bylo, já nevím, jakých 20-30 kilometrů daleko. Takže ani, to že by to bylo jako, no, ani, že by to bylo jako v jednom městě, takže tam je jako byla jediná varianta, že oni museli přijet. Takže, ale nakonec dorazili, což bylo jako hrozně milé, to nás jako moc potěšilo. Takže jsme tam jako zapařili, no, padlo tam jako plno alkoholu a... Neoficiálního, že jo, prostě českýho, hezky dovezenýho. Jo, jako, přesně no, tak. To já si pamatuju, jak jsme kdysi dávno právě tam jeli na Evropu a dostali jsme nějaký Dan Svrček zařídil prostě strašně moc piva.
od nějakého pivovaru. Já si myslím, že to byl Gambrinus nebo něco takového. Takže my jsme měli prostě strašně moc prostě těch sixpacků, jo, těch šestek jako jo. A prostě plechovky, jo. No. A teďka my jsme se nemohli do toho jednoho auta vlézt. A Šedě tam tak stál prostě a koukali jsme se na to a Dan říká, no tak tady necháme jako pár piv. A Šedě říká, tak to v žádném případě. Takže se to tam právě narvalo, úplně jsme byli po střechu, prostě jako všech pět, co jsme byli tenkrát, to bylo bez trenéra. Ale co bylo jako zajímavé, že vlastně těma pivama jsme potom upláceli ty majitele těch lodí. Jo, že prostě oni potom jako, že prostě, jo, tak si pušte loď, jo, víš sama, jak to tam je, prostě doma je zaparkovaná loď na břehu, jo. Jenom třeba vesla mají oddělaný, jo. Takže jsme došli do prvního baráku, jo, pušte si tam tu, dali jsme mu dvě pivo, jo, děkuju, protože tam pivo, že prostě 300 korun, normální cena, jako. No, a jako v tom obchodě musím říct, že to pivo už nebylo až tak hrozné, že bych řekla třeba dvojnásobek, než co prostě člověk koupí tady, jo. Jo, a tak jako musím říct, zas, nevím, já už jsem třeba taky zvyklá, že když jdu dneska na pivo, tak prostě máš hromadu výběru jako z těch alternativních pivek, jo, a tam už taky jako půl litra stojí kolikrát stovku. To je pravda, no. Je fakt, že jako na to už je člověk tak jako trošku zvyklý. A... Tak ono v dnešní době normální pivo stojí pade, že jo? No, přesně tak, jako, takže jako to v plechu to nebylo zase to tolik dražší, než to člověk koupí tady. Jasně. Jo. Takže oslavy veliké, já prostě to zvládl s váma, viděl jsem jako fotky právě jako z toho mistrovství a někde poznamenal, že prostě já s váma úplně omládl a bylo to pravda. Mně to prostě připadlo, že úplně prostě takovej jinačí prostě look, takovej jinačí vzhled měl prostě než na těch fotkách, když je tam prostě no vidíš. S těma chlapama, jo, prostě. Že s váma takovej tam byl jako prostě vzpruženej, že to bylo jako hezky, no. Jo, jako musím říct, že jako držel se jako hodně. No a co, ještě se chci zeptat jako prostě na takovou klasickou, v dnešní době je to hodně komunikovaný prostě na tu girls power, jako na holčičí sílu, myslím ty další týmy. Bylo to takové jako setkání, jakože tak konečně máme to svoje mistrovství světa, jako s těma ostatníma týmama, bylo to fajn? Ale jo, jako myslím si, že to tam jako probíhalo, že hlavně potom asi ne úplně tak to jako centrálně, jako spíš i v těch autobusech potom, jako je fakt, že asi jsem jako nezažila nikdy na šampionátech, že bychom až tolik si třeba povídali, víš, že jsme si sedli jako na obědě a prostě jednotlivě s těma holkama jsme tam jako kecali, co, kde, jak, jo, že já jsem se tam hlavně bavila s tou Finkou, co se mnou chytala v sektoru Ježkovy oči. Máriu? Ne, neměla jsem ani Máriu, ani Maju. Jo, tak. A ani tu Aino, ani Aino. No, to ani se žádnou tady z těch tří jsem neměla, tu si nevzpomenu, jak se jmenovala. Jasně. Ale prostě pokecali jsme právě povídala, jak oni to prostě navzájem k sobě mají daleko v tom Finsku, jo, že to je prostě jako několik hodin cesty. Ale hlavně oni jsou taková nudla. No, jo, že prostě nám je všude daleko jako. Že oni jako se potkávají třeba jako na videokoulech, že prostě společně vážou a tak, ale že prostě se třeba nevidí, no, a že taky jako říkala, že mají problém obrovský s těma holkama poskládat ty týmy a že mají strach prostě, jak to dají dohromady s tou Kanadou, jo, že to je prostě daleko a bude to plno peněz, takže jsem zvědavá, no, jak to dopadne, ale jakože tak to fakt se, jako hodně jsme tam komunikovali mezi sebou, jo, prostě seděli jsme tam s Jajou, dávali cigárko po závodě a prostě přišli holčiny, jo, nemůžem si dát taky, jo, tak jsme si dali jako cigárko tam společně všichni, takže jako pohoda, no. No to se mi právě na těch mistrovství líbí, že samozřejmě potom, jak ty ambice jsou už trošku jako upozaděný. No. Takže se tam jako kecá, jo, no. Prostě vznikají tam fakt jako přátelství. No, jako, jo. No a těch týmů tam bylo kolik, myslím, 9, 10? 9 nás bylo a vlastně 10. byla individuálka z Anglie, tam byla jedna. Jo, no to, což je jako fakt perfektní jako aj na kontakty, no. Jo, protože vy prostě, že jo, teďka si myslím, že kdybys napsal Marii nebo Ingvild, jo, tak prostě, jestli bys tam nemohla přijet zachytat, tak jako jo, jasně, pojď. Jo, a je pravda, že tam jako bylo plno prostě jako Australanky, jo, no, jako prostě přes celý svět, jako přiletěli do Norska, jako na myslím si, že ta žen, to je úplně super. Ještě s Drožíkem. To je úplně nejvíc super, jako, jo, že Australinky přijeli prostě s Martinem Drožem, jako, který tam žije, jo, a trénuje prostě holky, jako australský. No, já si myslím, že jako takový ambice na ty medaile tam měli prostě maximálně ty tři týmy, že jo.
Jo, že, nebo měla jsi pocit, že třeba i jako... Mně přišly i ty Američanky docela silné některé. Jo, ještě vlastně ty Američanky. No. A ty byly, myslím, nějak docela i podporovaný nějak. No, přemýšlím si, oni nebyly nějaké čtvrté nebo tak nějak, nevím teďka, jak to tam už bylo. Je ale... pravda, jo, ale prostě ty další týmy, tam i věkově byly některé jako starší, jo, třeba jo, ty ženský. Je fakt, jako, že jo. Doufám, jako, že přijde nějaká generace jako mladší žen, že tam potom nebudeme jezdit v těch 70, jak ty fosílie. Ne, tak... A budeme si říkat, jo, tak to už je naše 30. mistrovství světa. Tak zase bylo by to fajn, jako pokud budete vozit pořád prostě 4 medaile lezi. No to nevím teda. No, ta Kanada bude těžká. Tam jako si myslím, že samozřejmě Kanada postaví svůj tým. No. Jo, a... jo, oni tam měli teďka nějaký šampionát vyloženě, jakože ženský, z kterého vybírali. No, jako... a že prostě to, pokud to budou holky, zase, že jo, Kanada. Kanada je obrovská. No. Jo, že je potřeba si uvědomit, že oni, když jedou na nějaký závod, tak oni letí. No, téměř no. Vždycky, jo, protože když letí prostě z Britské Kolumbie do Quebecu na závody, jo, tak to je prostě přes kontinent celý. No. Jo, takže toto si myslím, že je taky jako jeden z důvodů, proč jako Češi jsou tak dobří, že to máme na pětníku všechno. Je to pravda. Jo, že ty zvládneme strašně moc závodů za rok a není to tak finančně náročné, jak třeba když se někde lítá. Jako, mm. No, tak a teďka tady mám takový ty klasický prostě jako otázky, co chci probrat s tebou. A tady mám otázku, trenérská kariéra. Samozřejmě, to je asi poněkud brzo nebo tak, ale plánuješ třeba nějaké předávání takhle informací nebo asi až přijdou děti, tak asi ten svůj koníček no, budeš ti třeba před... Doufám, jako to asi jo, ale tak to doufám, že se toho hlavně chytí taťka. Jako. Jo. No počkej, ale jako... že... Bude učit vnoučata, ne? Jo, taťka. No, jako teď tak ne, to. Teď jsem nevěděl, který taťka, jestli taťka Kuba, anebo děda. Ne, jakože můj taťka, jako jo, děda. To je pravda, no. Tak on pořád aktivní je, že jo, prostě v těch různých klubech. Jo, no, prostě... jo, jako já si myslím, že jeho by to bavilo hrozně. Jo. Takže... A už by to možná i chtěl, ne? No, tak on teďka naštěstí jako nevlastní ségra, té se narodil klučík vlastně v září, na konci září, jo, takže on teďka čerstvý je, děda. Jo. Takže aspoň na chvilku a úplně má první? Ukojené touhy a úplně první, no. Úplně první vnouček. My jsme, no, my jsme takový jako, moc no, nedáváme vnoučata. Jsou jiný priority zatím. Tak, co rybářský závodnický vzor? Máš někoho takového, k kterému bys jako vzlížela? Na tím jsem přemýšlela. Já si myslím, že asi Tomáš je starých Fojtů. Že on s náma jako hodně jezdil, tak jednak jako Lukin, jak byl v Bojkovském klubu, tak s náma hodně trávil času a tak s náma trávil čas i Tomáš. Uh-huh. A je fakt, že jako hodně nás toho naučil. Jo. Že prostě fakt jako i přístup k té vodě, k té rybě, což to mi tak nějak přijde, že jako... Jo, je pravda, že na rozdíl třeba od historicky Drožáka, který prostě spoustu věcí jako dělal automaticky a nebyl schopen je jako vůbec definovat a říct, no, proč je dělal, tak... Tomáš to jako mi přijde úplně suprovně, přesně, jo, že no, fakt no, jako že tam... Tomáš to bylo... vysvětlí, proč to dělá, co dělá. Myslím, že se to samozřejmě zlepšilo i u toho Martina, jo, ale v dobách, kdy prostě já jsem s ním chytal a koukal jsem se na něj, že něco udělal, říkám, proč to udělal teďka? Říkám, co jsem udělal? No prostě pohnul jsem tam s tím nějak. Fakt? Jo, takže, ale jako u toho Toma je to jako jiný, to máš pravdu, jakože... Jo, a pak jako musíme si zmínit, že obrovským mentorem pro mě byl prostě Milan Čubík, jako ten taky mi toho dal prostě strašně moc. A jako my jsme spolu strávili prostě toho času jako fakt v tom juniorském věku prostě hrozně a myslím si, že jako obrovskou měrou mu vděčím za to, kde prostě, kam se člověk až dostal. Jo, že opravdu, jako když si vzpomenu ještě, co bych se jako vrátila, tak když jsem jako poprvé, nebo když jsem se dostala do reprezentace, když se to vlastně potvrdilo, že poprvé pojedu na mistrovství světa do Portugalska, tak to byl Západočeský pohár juniorů. A tehdy tam s náma nebyl ani taťka, ani Milan Čubík, a protože oni zrovna byli někde odjetí. A fakt jako bylo to prostě pro mě obrovský jako úspěch a hlavně jsem si úplně řekla jako tak a teďka prostě konečně jako dokážu tomu taťkovi, jak jsem prostě, kam jsem se jako dostala, tak jsem mu volala prostě nadšená, říkám tati, já prostě půjdu na mistrovství světa jako a že to prostě hrozně jsem jako konečně cítila jako, že to má všecko smysl a že se fakt člověk jako strašně posunul a hrozně to pro mě znamenalo jako no. To je fantasticky, no, tak samozřejmě jako prostě jako děcko ještě, že to zažívat tady toto, prostě vybojovat si to v nějakým, protože to byl nějaký taky ne souboj prostě jako. Jo, taky nás tam prostě tehdy jako bojovalo o to místo jako několik, to. No, to je jako perfektní, no. Tak, teďka takový otázky ohledně vybavení. Když si jdeš takhle zachytat, co si jako prostě tak jako máš nejradši, jo, prostě co tak používáš, jo, prostě jaký pruty. Je mi jasný, že když jdeš chytat na glomu, tak bereš trošku jinačí prut, jak když jdeš na svratku. Ale co je taková třeba tvoje oblíbená sestavička?
Já mám vlastně superlighty od Hanáků a s těma jsem teda jako strašně spokojená. To jsou jako strašně fajnové pruty. A potom mám SLTčko. A to jako, je ale takový už... Jako SLTčko od Sage? Od Sage, jo. SLTčko od Sage, ale to už mám jako roky, takže to je taková jako, to je taková jako moje láska. To byl jeden z pasy z prvních prutů, co jsem dostala doma. Jasně. Takže s tím chodím chytat, ale hlavně ty superlighty, no, na tu nymfu se myslím, že prostě strašně dobře háže, mám kratší, mám delší, takže potom už jako podle jako velikosti řeky volím, jako co, jestli půjdu prostě s dalším prutem. A ty používám teda na nymfu hlavně. Jo. A... Jako máš oblíbenou délku, ty jsi relativně malá, tak jako... Ale mám ty normálně ty... Kolik to je? 2,96? Jo, tak ten mám. Jo. Mm-hmm. Je fakt, že Ela si teďka pořizovala nějaký delší, ten Superb, ale ten jsem neskoušela popravdě. Jo. Ale tak to je pravda, že no, s mou výškou je to takové složitější. No tak jako, že jo, spousta lidí v dnešní době používá fakt jako opravdu dlouhý pruty, jo? No. Že prostě přišlo na chuť jako přes 3 metry prutům. Já jako pořád jako maximálně těch 10 stop. Jo? Nevím, jestli by to na mě nebylo moc potom už, no, musím to zkusit. Tak ten prut je lehký relativně, jo, ale prostě ta manipulace, nevím, no, prostě, takže spíš ten lehce jo, pod 3 metry. Jo. No a když jdeš na sucho, co si jako to? Máš to nějaké... si beru to SLTčko. SLTčko, jo. Co je jezero, tvoje oblíbený? Jo, tak tam to vždycky nějak poskládáme doma. Jako tam vyloženě nějaké jako specifické pruty nemáme. Jako to je fakt, že to si myslím, že na to jezero máme doma prostě nějakou takovou jako sadu prutů. Jo. A že prostě podle toho, jestli jedeme jako všichni tři, nebo jestli jede třeba jenom s taťkou, nebo jenom s Elou, nebo jede člověk třeba sám, tak to prostě nějak poskládá. No, je ale... zapravda, že vlastně vy jste tři na to, takže prostě se poskládáte těch prutů jako. No, ale spousta. I tak do toho Norska to poskládat, tak to bylo peklo. Tak? No, je pravda, jako, že my jsme zvyklí tady používat na ty řeky hlavně ty trojky. Mm-hmm. A když jedeme na jezero, tak sedmičky. Jo, a tady jsme jeli najednou do Norska, prostě, kde na řekách prostě bylo potřeba tvrdší pruty a naopak na těch jezerech prostě se sedmičkama to bylo prostě strašně moc. Jo. Takže jsme potřebovali jako 4, 5, 6, což tolik prutů jako doma fakt nemáme. No. Tak je jsme to museli jako různě poskládat. Jako, je pravda, že ty pětky jako víceméně už člověk jako nemá tady v Čechách jako použití pro ně. Dřív to byl takový jako standardní prutečka, jako to... Jako tu čtverku si dokážu představit, že člověk užije ještě fakt jako na té Vltavě, nebo jasně. Na Otavě, nebo na Ohři, ale jako tu pětku to už mi přijde jako fakt hodně, no. No a na jezero zase málo. Přesně prostě tak. Zase na sazance, že jo, prostě jako 40 plus je to prostě ta pětka, jako než to člověk vytáhne. Jo, takže jste to, jako půjčili jste si, nebo jste něco dokoupili ještě, jako tady jo, popůjčovali jsme, no. Takže něco si myslím, že se jí pokoupilo, ale. No a kolik prutů máš třeba teďka aktuálně? Monitoruješ to, jako kolik jich máš, nebo prostě... Jako na řeku je fakt, že tam si držím prostě ten... To mám asi nějaký 4-5, co bych poskládala jako svých prutů. A na to jezero, když si vezmu, jako kolik můžeme mít doma dohromady, jako... A doma dohromady myslíš jako aj s taťkou? No, aj s taťkou. Jako tam to prostě nevyloženě to není, takže bychom každý měli jako svoje pruty. Jo. Takže si jich máme prostě 20, 30. 40. Ne. To je jako víc už ne. Takže jako je to jako dost prutů, no. No, teďka tady mám otázku ohledně vázání, ale to už jsme probrali prostě. Jak často, kde vozíš sebou oblíbený materiál, tak něco z toho mě odpověz. Oblíbený materiál. Oblíbený materiál, jaký mám? Tyjo. Pokud možno žádný. Jo, přesně. Ne. Tyjo. A tak nevím, tak jako člověk rád váže jako se CDčkem obecně, jako to si myslím, že je jako takový fajnový materiál, jako že ať už to člověk používá na ty suché mušky, anebo do těch nymf, tak je to jako hrozně fajn. Jo, taky mám rád CDCčko, no. A co chytání pro zábavu? Jo, protože samozřejmě závody, to je důležitá složka pro nás, pro jako co se tomu věnujeme, ale potom jako jsme hlavně rybáři, že jo. Vidím občas na Facebooku fotky, jak vás Zdeňa někam vytáhne prostě, ať už s mušákem nebo s normálním prutem. Co ty jako jezdíš takhle nebo spíš to máš teďka jenom prostě jako soustředíš na to závodění? Ne, jakože jezdím určitě i jako sama si zachytat. Není na to tolik času, jako nebudu tvrdit, že jsem jako 200 kolik máš dní. Letos vycházek? Letos mám docela dost. Ne, myslím si, že mám třeba kde jako 20 až 30 vycházek ročně. Tak to je docela dobrý. Takže jako, když se podaří, tak jako samozřejmě je fakt, že ten šampionát toho člověka donutí na tryby chodit víc.
Ale jako ráda si zajdu. Je to fakt, že ne, není to chytání, že bych šla na půl dne. To je jako spíš výjimečně, jo. Ale jdu prostě na hoďku na dvě, jo, ať už třeba kolikrát jsem si zašla prostě v práci, co máme polední dvouhodinovou pauzu, tak člověk vyběhl na jelečka. Aha. A nebo prostě tady jako si vyjedu za Brno na svratku, hoďku dvě tam člověk pochytá a fičí zase domů, nebo v Brně přímo na Svitavu občas jako vyrazím na jelce. Takže jako spíš tak to jako na kratší vycházky, než že bych jako měla prostor prostě vyjet jako na celý den. To už spíš potom třeba vyjedeme, když máme nějaké soustředění, nebo prostě vyjedeme s holkama, se domluvíme, hele, tak se pojedeme potkat na rybách, tak jako to už pak člověk jako vyjede někde prostě na tu Otavu, na Volíniku nebo na Vltavu. Jo. A tam už jako vydržíme celý den, tak to je super. Ale jo. Jinak tak to jako není na to moc čas. No. Ale to už je jako tak v rámci de facto nějakého soustředění. Jo, jako jo. No a co manžel? Jako chytá, nechytá? Začal chytat? No teď to zkouší. Zatím mu to moc nejde. A já na to... Tak to... Je těžký jako prostě se rovnat z mistrní světa, že jo? Jako, ne, no prostě. Jasně. Je fakt, že jako to asi na to navážu tou trenérskou kariérou, jako to já na to nemám nervy, jako. No. Je fakt, že mám jako z toho chuti říct, hele, běž, zaplať si někoho, ať tě to někdo zaučí a nemusíš mě si potravovat. Pořádáme mužské školy. Takže příští rok je vypsaná, myslím, předposlední víkend o předprázdninám. Tak to si pošlu. Kuba je vítaný, jako jo. No, jako je pravda, no, že člověk se jako nervuje s těma svýma nejvíc, jako jo. No, prostě. No. No, protože vy, když jste spolu začali chodit, tak on nebyl rybář, ne? Vůbec. Ne, vůbec, no, vůbec. No. Ani normální rybář. Ne, vůbec. Na tož muškař. No, přesně tak. A teďka už má papíry? A teďka ne. Jakože říkal, že se asi jako zkusí domluvit, že by si jako vyřídil, tak jsem zvědavá, jestli to nebude takové jako plané řeči po tom Norsku, jakože bude hrdina, jakože teď začne chytat. Že je fakt, že tam z toho byl jako hrozně unešený, jakože jako... Je fakt, že on na těch šampionátech moc se mnou jako nebyl ani na těch závodech a teďka se jako urvali do toho Norska a jako byl z toho fakt unešený, že jako konečně pochopil prostě, jak to jako fakt vypadá, jako opravdu už i ten reálný závod, jasně. Jako kdy už to bylo jako v náročnějších řekách a tak. Takže jako ho to hrozně nadchlo. Tak jsem zvědavá, jak dlouho mu to vydrží. No, tak to jsou zvědavé, budeme se informovat. No a třeba nějaká taková destinace, která by jako by ses tam chtěla opravdu podívat, jako tak jenom ne na závod, ale prostě zachytat si? Mě by hrozně lákala Patagonie. Patagonie. Patagonie asi i Zéland, ale tak to mi přijde, že Zéland prostě tam by chtěl každý. Ale jako je fakt, že když potom člověk viděl, když tam třeba byl Milan Čubík, nebo i tam vlastně byl to Masters, tak jako ta Patagonie, to by teda, to by mě lákalo hodně. No, tak Kubo, slyšel, doufám. No. Až budeš mít ty papíry, tak a budeš to trošku umět, tak začni šetřit a splníš si nějaký plusový body. Jako, no. No. Tak, teďka taková ta klasická bleskovka, nejoblíbenější suchá muška. Neonkový chrostík od Vojtu. A nejoblíbenější mokrá muška. Tak to asi klasicky rudořitka, anebo březnovka. A rudořitka, březnovka, dáváš tam třeba nějakou flash nebo úplně tak jako... Ne, úplně jo? Tak jako klasický, jo, prostě jo. Červený zadeček, páv a nějaké nožičky. Jo, jo. Nožičky, teďka jsou jaký Jirka Šulc, který si vždycky vyptává tak detailně. Mně se ptáš jako vazaček. To je pravda, že se tě ptám. Že já jsem mu nedávno jsem mu říkal, on říká, tak co, jak jsi tam zachytal na té úpě? Já říkám, jo, dobrý. A on říká, no a na co? Já říkám, Jirko, na co já? Prostě jak tam promotávku? A nebo oranžtága, jako jo, prostě. A on říká, na toho oranžtága je vážeš jak? Já říkám, no tak oranžták je oranžták, prostě má vzadu oranžovou prdel a dopředu prostě, no a počkej, a nožičky děláš tam, co? Jo, teďka CDCčko, jestli tam dávám něco dalšího, to. No výslech prostě jak od gestapa, jako no. Tak, nejoblíbenější nymfa. A já mám moc ráda fazentaily. Fazentaily. Zase, fazentaily jako prostě, že jo, může to být belgičanka, může to být prostě jako z nějaký fleší, a nebo prostě opravdu úplná příroda. Dáváš ne, tam něco? Jako, jo, vždycky nějakou fleš za ten krk, jako buď to klasicky 640, nebo klidně tu belgičanku, ale prostě je fakt, že já mám hrozně ráda chytání lipanů a to prostě, jak jsou to jako, myslím, jako topové lipanové mušky, tak to mě baví, no. A relativně jednoduchá muška na uvázání. A přesně tak, jo. No, chtěl jsem se zeptat, jaké děláš ocásek, ale nebo prostě normálně, štěky. Normálně, hele, ještě ty dělám normálně z bažanta. Děláš rovnou z toho bažanta? Jo, z toho bažanta. Že někdo to dělá z kokdeleona, že jo, prostě. Ne, tady u těch fazentailů dělám z bažanta. No, to se mi líbí, že jsi vyhraněna. Tak, nejoblíbenější streamer? No, tak já moc nestreameruju, ale tak asi Pepe López. Tak, nejoblíbenější styl? A
Asi suchá muška nebo muška z plávek, ale jenom mezi suchou šňůrou. Jo. Takže žádný prostě jako nymfování ne, nebo tak. Ne, jako je to takové. Když jako... máš možnost, tak jasně, prostě no. Klasicky muškaření, no. Že tam musí tam muškařská šňůra použít. Tak, nejoblíbenější voda? Jako řeka, je fakt, že tak Svratka to je prostě srdcovka. Mm-hmm. To tady má člověk jako tam strávil jako dětství vlastně. Ale je fakt, že prostě v posledních letech jsem z toho taková smutná, jako kam jde ta rybí obsádka, no. Tak to je takové jako trošku na tom, no. Zmenšuje no. Se to a zmenšuje hlavně problémy s vodou. A dost jako ubývá, no. A, ale jako co teda jako se mi moc líbilo, tak Horní Vltava teda. To je fakt, že to je prostě revír, že když člověk jako má možnost, tak... Se tam ztratit. Tam jako, no, jako no, no, to, tak, jako, to byla topovka. Jo, a jezero, který se ti a líbí jezero, nejvíc? Mně se nejvíc líbilo, když jsme byli vlastně s Milanem Čubíkem na Slovensku na Černém váhu. Tam jsme se dostali nějak jako VIP a to teda jako to byla topka. To se mně moc líbilo, ale to bylo asi jako moje první setkání s takovým jako fakt přírodním jezerem. A tak to byla nádhera, no. A tak tam je to jako příroda a všude plno medvědů, tak je to jako... No, teďka to tam, že prej ještě horší a horší. No, no jako prostě... to ještě, no, když jsme tam tehdy byli, tak to asi nic nebylo. Teďka bych tam jako nešla na ryby ani náhodou. Teďka otázka je, že prostě jako ty zprávy se různí. Někdo říká, že to se to nafukuje, že jich je jako, že jich zase tolik není. Někdo říká, že naopak, že jich ještě daleko víc, jo, prostě. No, stačí, že tam jsou vůbec. To je fakt, že to mám jako hruzu z té Kanady teda. No, hele, jako v Kanadě, že jo, prostě v tom Squamishi je vlastně dobrý kamarád, který tam provádí a prostě ten mě říkal a ukazoval mi i videa s medvědama, jo, a říkal, že přes 20 let provádí, že ani jednou neměl sebe menší problém s medvědama. No to je jo. Dobré. Jo, a ukazoval mě video právě, jak tam natáčel právě svoje nějaký klienty, který tam nymfovali, jo, takhle prostě jak volavky nad sebou byly a on je natáčel a teďka najednou prostě nad nima vylezl medvěd, jo, prostě 15-20 metrů Ježiš. Nad nima, jo, a teďka jako se tak podíval jako dolů po tom proudu na ty rybáře, klient to natáčel a teďka ten medvěd jako úplně a zase zalezl prostě, jakože jako on to nevyhledává, to setkání. Jako tam, no, tam může být jediný problém, jako když ho prostě někde vzbudíš, jo. Nebo to, jo, což takový ty rolničky prostě a pískání a mluvení, jo. Že je lepší. Jo. Na druhou stranu potom jsem zase slyšel, že je to štve. Zase máš tu rolničku. Jako, že je to rozčiluje. Tak, nejoblíbenější závod? Jo, asi ten Kouba, no. Kouba, jako, no. Je fakt, že nad tím jsem jako strašně přemýšlela, jako který z nich, ale asi ten Kouba dneska, no. Kouba jako asi je, no, teďka bych řekl. A je fakt, že jako mistrovství světa, no. To je jako, je prostě tak jedinečná atmosféra, že... To je pravda, že takovouhle odpověď poprvé řekl, a vlastně naposledy, ty jsi druhá, řekl Drožík, jo, že prostě, že nechápe, že někdo neřekl jako nejoblíbenější závod je mistrovství. No. Ona teda jako, ne každý se ho účastnil. No, jako, ale jako, prostě kdo se účastnil, tak podle mě musí vědět, že to je jako nejlepší. No, tak má to prostě takovou posvátnou atmosféru úplně. No a vy už jste měli ten model, že bylo jeden závod denně? Ne, ten nás čeká teďka v Kanadě poprvé. Jo. Jsme to zvědavé. No, to si myslím, že bude ještě lepší. Jo, protože vlastně do dneška, pokud jako posluchači neví, tak vlastně do dneška byl model takovej, že se vlastně ráno strašně extrémně brzo vstávalo, potom se jelo někam prostě v drtivé většině hodiny autobusem a jeden závod byl ráno, druhý závod byl odpoledne a stejně tak druhý den a třetí den je už jenom jeden závod. A nebo třeba druhý den byl jeden závod, odpoledne volno a třetí den zase dva závody. Tím chci říct, že prostě dva závody, tři hodinový denně je opravdu extrémně jako náročný. Je to náročné ať už fyzicky, anebo třeba na materiál. Že? Prostě pokud má člověk ráno jezero, odpoledne řeku, tak musí vést vlastně sebou úplně všechno. No. Jezerní vybavení, říční vybavení, dva podběráky, pruty všechny, navijáky všechny. Jo, že to teďka jako tím novým režimem, kdy má být vlastně pět dnů po sobě pět závodů, takže to bude trošku, a už to vlastně tak bylo, že jo, jako na mistrovství světa to tak bylo, jo, prostě ve Španělsku, už to tak bylo vlastně testovaný v Tasmánii, jo. Takže by to mělo být trošku lepší, jako no. My jsme akorát říkali, že jsme zvědavé, se nám jako zůstane takový ten drive, jo, že člověk má ten adrenalin a prostě jako jedeš na dřeň a jestli to nebo jako moc roztahne. Ty vogo, nevím, no. Jsme fakt zvědavé. Ještě jste mladý, jako no. Jako je pravda potom dovazovat někdy v 10, v 11 mušky no, jako a druhý den ráno fakt. Vstávat prostě o půl paté, jo, no. Protože potom někam strašně daleko jedeš. No. Bývá to náročný. Tak, další rubrika, nezapomenutelná ryba.
co se ti jako vybaví, když se řekne toto slovo? Nezapomenutelná. No, jako je fakt, že já zatím nemám jako za sebou moc nějakých jako velkých úlovků. Je fakt, že teďka v tom Norsku jsem si udělala dva osobáky, ale ano. To bylo v závodě jako hnedka v prvním kole. Pochlup se. A to byl vlastně Potučák, ten měl 49. A pak byl Lipán a ten měl asi 48,3, nebo tak nějak. Jako, že, jako docela pěkné ryby, ale tak v tom závodě to člověk tak jako neprožívá. Ale co si asi tak jako pamatuju, jako co byl jako pěkný zážitek, tak když jsme byli na váhu, tak jsem tam chytla jako jednoho ze starších duháků, to jsme tehdy byli s Milanem Čupíkem trénovat streamera. A tak jsme tam, tak jsem tam chytila jednoho ze starších duháků a ten měl teda, tuším, že 53. Ale jako tím, že už to byla starší ryba, tak jako krásný boj, jako člověk si to fakt užil a potom už jsem ho jako měla pod nohama. A teď jako samozřejmě už i Čubík byl nervózní z toho, protože ta zdolávačka jako nestála za moc, jako práce s prutem a s podběrákem jako katastrofální. Takže samozřejmě jako padlo plno pěkných slov. No a pak samozřejmě stalo a najednou jako jsem tahala rybu, měla pod nohama a najednou jsem jako jenom cítila, jak mi povolil ten prut. A říkám, no tak ty bláho, já ho tady 10 minut zdolávám prostě. A najednou jsem ho jako urvala. Na mě se zahákla jako by muška za nohu. A já říkám, no ty bláho, ryba v háji, ne? A on zůstal viset na tom, zůstal viset zaháklý za tu mušku na tom návazci. Takže sice díra v broďákách. Jo, ale tak jsem ho jako ještě dopodebrala, tak nakonec se jako podařilo, ale nervy to byly hrozné. A to bylo v rámci závodu nebo jen ne, tak? Ne, to bylo právě jakože v rámci tréninku, jenom tak, jako co jsme byli chytat. Ale byl u toho jako, jako mistr a byl to prostě jako nervózní, jak to občas s ním bývá. Jo. Jak to děláš? No, sakryš, už se blížíme tady jako prostě k posledním otázkám, ale my jsme zapomněli v rámci toho vašeho, té přípravy, když jsme u toho Milana, na ty jeho drsné metody, jako prostě to, přípravy. Protože já jsem se na to Milana ptal, on tak jako mávl rukou, že jo, prostě, ale mně se to vlastně jako líbí, zvlášť prostě u těch mladších, trošku je jako zocelit, tak jak probíhaly některé tady tyto jako, jeho metody, jak to vlastně bylo? Ne, jako je fakt, že tady to bylo jako trénink, kdy prostě nás nahral jako k sobě na zahradu a říká, tak, budete se učit jako dělat návazce, a aby samozřejmě jako naimprovizoval ty stresy v tom závodě. Takže jak si tady vždycky uběhnete jako kolečko kolem baráku a začnete navazovat a já vám to budu stopovat. Tak kdo bude, tuším, že kdo bude mít nejdelší čas, tak dostal jako kýblem s vodou. Jakože ho polil. No, normálně jako zbyl prostě vodou. Takže jako takto jsme jako párkrát doběhli barák a já mám pocit, že já jsem jako vydržela suchá. Jo, že to by jako čas byl dobrý. Jako, ale jako je fakt, že to byl jako takový asi největší extrém. Jako. Jinak jsme potom jako klasicky chodili házet jako na halu, třeba jako, co jsme měli, to je fakt jako fajnová zimní příprava, jsme chodili prostě na halu a házeli jsme, jo, což bylo fajn. A jinak nevím, jestli má ještě nějaká taková jako drsná příprava, no. No ale to si myslím, že je perfektní. Jako já vím, co jsem se bavil jednou se Saidem, tak ten mě říkal, jako z francouzského týmu, tak ten mě říkal, že prostě jako vážou na čas závazce. Jo. Jo, že to jakoby měří a trénujou. Jako udělá jo. To hodně, no. Jo, že prostě, no tak člověk si to hlavně zautomatizuje ty věci, různý takový to přeměřování na těle, že ví prostě, jak daleko to má prostě od ramene, prostě k ruce, jo, že prostě už to máš zautomatizovat, protože to člověk jako ztratí, když to nedělá jako pravidelně, že? No. OK, tak to jsou Milanovy metody, jako no. Tak, teďka tady taky další klasická otázka. Fuck up. Nějakej průšvih. Stal se ti někdy, kromě tady té ryby zaháknuté, což vlastně nebyl fuck up, protože to dopadlo dobře. Jo. Ne, jako musím říct, že jako mám pocit, že každý můj druhý závod je fuck up. Jako. Že to umíš, jako jo? Ne, ale jako tady jsem přemýšlela, rozhodně jako na co vzpomínám, tak na své první mistrovství republiky juniorů, to bylo na Svratce, kdy mě jako Milan Čubík schválně měřil, kolik z těch 3 hodin závodu budu navazovat. Aha. Jo, že to bylo vždycky jako na strom, urvané, převázat, zas nahodíš, zamotané, to. A on jako věděl, že jako na toto já jsem specialista, tak mi to schválně stopoval. A z těch 3 hodin, tak 52 minut jsem pronavazovala. Jedna třetina v prčicích. No, takže jedna třetina v prčicích jenom tím, že říká, vidíš to tady, jak to prostě, kolik ti to stráv, kolik s tím strávíš času, teď to je úplná hrůza.
A zlepšilo se to v Norsku, co? Jo, myslím si, že je to lepší, jo. Máš jenom 48, jo? Já myslím si, že jako... No v Norsku naštěstí, jak byly velké řeky, tak tam nebylo moc stromů kolem, tak to bylo příjemné. Jo, ale tak to je vždycky, zasekneš to za kamen, že jo, zalomíš za to, no, vlastně vyhodíš to na strom, prostě, tak to tak prostě je. A jakože zase spousta lidí říká, jakože ti zkušenější jako nemotají. Motají taky, ale oni o tom nemluví a rychle převážou. Jo, prostě to tak je, jako jo, ne třeba tak často, ale prostě taky motají, jako no. Takže to říkáš jako ten fuck up, jako těch 52 minut. OK. Nějaký tip pro začátečníky? Tak samozřejmě jako vždycky tady všichni říkají to, že měli ty děcka chytat jednak a i sledovat jako ty ostatní. A já jsem si právě říkala, že bych k tomu ještě dodala, že si myslím, že dneska je hrozně důležité i jako trošičku sledovat tu ekologii. Tu ekologii a trošku jako by se věnovat i tomu aby prostě tedy by měli ideální prostředí, prostě jak se k té rybě chovat, jak přistupovat prostě k tomu, k té řece. Jo, a trošičku jako sledovat i tady to povědomí, prostě chovat se u té vody. Mm. Protože samozřejmě i to znečištění, všechny tady ty věci jako vedou k tomu, že ta rybí obsádka vypadá, jak vypadá. Jo. Mm. Takže i tady takže trošičku... Takže ne na rybách, ale... Ne na rybách, prostě... ale trošičku jako asi i jako se věnovat té ekologii dneska. A aby prostě nám tady nějaké ty ryby zůstaly. No. No, jo, je to horší a horší, jako no. Tak, vychytávka. Máš něco, co tak jako používáš na vestě? No, nevím, jakože nějaký... asi jako nic svého speciálního jako nemám. Mm. A jako jediné, co mě tak jako napadlo v tom směru, tak vlastně Kuba má 3D tiskárnu, takže teďka jsem ho jako využívala k tomu, že jak mám tašku na ryby, tak mi jako tisknul přihrádky vyloženě jako do té tašky, abych se tam mohla jako navijáky, vlasce, tak to bylo jako docela praktická věc, no. Jakou máš tašku, takovou tu klasickou? Já mám Simsku. Ne, mám Simsku. Jo, protože výčvůdky tady má prostě polovina lidí prostě u vody. Jo, tak kdyby měl vymyšlený nějaký přihrádky pro ně, tak, no, vidíš, tak no. to si myslím, ne, že by mohlo... Já jako menší Simsku, no, takže to jako není ještě taková hrůza. Ono zase jako na té 3D tiskárně to nevytiskneš moc velké. No, takže jo, to je jo. No, tak oni jsou různý tiskárny. Viděl jsem 3D tiskárnu prostě na to. Na barák, no. Prostě tisknou, jako jo. Jo, no, tak to je dobrý nápad. Jako. Viděl jsem, že nějaký borec prodává jako z 3D tiskárny vytisklej držák na ty různé vázací pomůcky. Víš, jakože tam máš lak zapasovaný do takové přihrádky. Jo, jako je fakt, že i ségra má jako vytištěné, protože ten její přítel taky má 3D tiskárnu, to oni si tady v tom notují, jako to je hrozné. Tak vy se bavíte o rybách, oni se baví jasně, o 3D tisku. Přesně tak. Takže jako tam má zase vytisklé jako na háčky a na kuličky, takové jako malé krabičky, jo, šrubovací, takže taky to vypadá jako hrozně hezky. To se budu muset Eli zeptat. Jako je to fakt jako praktické, no, to se jako zeptej. Mně se to jako moc líbilo, když jsem to v Norsku viděla. No tak to může prostě dát taky jako někde v plén a prostě prodávat to jako, no. Jo, to prostě, i když jako z toho 3D tisku jako... No, já nevím, jak to tam funguje. Jak je to drahý nebo to. No. Já jediný, co jsem měl, tak ze začátku jsem tady měl tu zelenou raketu, že jsem jako to, jenomže potom jsem zjistil, že to protíká, víš, jak to bylo prostě nějaký jako špatně vytisklý. Jako Kuba by určitě dovedl lepší, ale prostě... Prostě jsem to zrušil, protože zase mě vyčítali někteří, že propaguju alkohol, jako jo, že prostě, jo, zelenou. Zelenou. Zelená není alkohol, že jo. Zelená je vlastně jako naše krev, jako jo, prostě. Když si vzpomenu, kolik jsme ji vypili na těch závodech. No. Tak to je takový zákusek. Štěpi, jsme na konci. No tak super. Děkuji moc krát, že jsme se konečně setkali. Děkuji moc krát, že jsi udělal čas, protože natáčíme od 7:30 ráno, protože oba dva musíme jít do práce, takže jsme to zvládli teďka tady ve sněhové kalamitě, možná bylo slyšet, i když Štěpánka teda říkala, že vlastně většinou říkám, že něco je slyšet a ono to slyšet není, ale vedle nás jezdil nějaký traktor, který zhraboval tady sníh, což je teda v Brně jako atypický, ale taky tady párkrát máme sníh. Takže ještě jednou, děkuji moc krát, že jsi udělal čas, blahopřeju ještě zpětně prostě k tomu fantastickému výkonu prostě v Norsku a moc držím pěsti prostě, ať vám to vyjde jako v první fázi cesta do Britské Kolumbie a v druhé fázi, ať prostě přivezete aspoň 4 medaile. Doufám. Měj se krásně, ahoj Štěpi. Díky, ahoj.